počkám 53 minut. OMG, ježiš, to bude sračka, kámo, já to nechci koukat tak dlouho, pane bože. Tak jedeme, chlapi. Bacha, prosím, se tam kůnu na streamu. Je to real, nebo to je fake info? To je takovýhle fake info, kámo. Je penalban, bude ještě, pane, varuj tě. Takovýhle fake info, tedy jakoby já, protože tedy teďka jsem napsal něco, že já to nevím, na to nemůžu se podívat. A zatím, že to mám permu, takže já nemyslím, že teďka bejtí, chápeš? Prostě nemůžete se takhle dělat ze mě prdel, kámo. Tohle bude penta reakce, tak to jasně pouštěj. Jde, protože je tam něco, kámo, vlastně nikdo to vlastně nemohl vidět, když to vyšlo teďka. Fake, jinak by to nemohlo být na YouTube. Ne. To je fake, to je, kámo, extrémně rozšířená dezinformace. To je jedna, kámo, z největších vlastně konspiračních teorií a z největších dezinformací, která existuje v historii lidstva. Že lidi si myslí, že co je na YouTube, rovná se může být na Twitchi. Na YouTube je doslova tuto reakci holit koule. Máš tam prostě starýho dětka, kámo, který ti ukazuje, jak si máš holit koule, chápeš? A jdu tam prostě vidět varlata obrus. No tam prostě tuto reakci, jak si ne lízat, jak si holit vagínu, nebo tam tuto reakci lízat, kurva, lízání furt do píče. Vidí Berču, kurva. Tuto reakci holit prdel, chápeš? A nemůžeš se na to podívat. Fakt? Ano, kámo. Jak to víš? Někdo mi to ukazoval. Že tam B-word? To nevadí. Když to řekne někdo jiný, tak to nevadí. Viděl jsem týpka, co vařil perník a hned se to jí píchnul. Veronika Foxová, můžeš koukat, můžeš všechno, to je pravda. Veronik Fox, neboli Veronika Liška. A jdeme na to, ty vole, pane bože. Nespletli si to třeba s tím předchozím, to mě ale nezajímá, bro, jestli si to spletl nebude. Jestli fusla na vagínu, já to vím, ale tak nemá prostě psát. Kámo. Tak takže ahojte miláčci, vítám vás u další reakce na opata, který teďkom něco nového. Ona hejtí, že tam jíš a ona tam začne jíst, tak to kámo, dělá naschál, víš co, chci provokovat, kámo. Ona je prostě taková, že já tenhle typ, kámo, děvek znám, co prostě dělají nezadaný, víš co. Kámo, občas holky, který tě chtějí, tak tě třeba i flamí v reálu, ale dělají to kvůli tomu, že tě tak moc chtějí, že jakoby je to obranný mechanismus těch holek. Ho vyplodil, jsem na to zvědavá, tak jdeme na to. No, já jdu se podívat Veroniku Foxovou, kámo. Bach na to video, bude tam dělat různé věci. Kejče, tak jdeme se na to podívat. Počkej, já musím dát kameru někam jinam, ale. Teďka já reaguju na Verču, která reaguje na mě, který reaguje na Verču, která reaguje na mě, který reaguje na Verču, která reaguje na mě, jak reaguju na Verču. Holy shit. Ty se tam nepletu. Jo. Oh my god. Na její obličej plus. Kámo, však Verča má dobrý obličej, kámo. A Veronika Foxová. Nové video, nová reakce s názvem Opatovo reakce je sračka. A tak na začátek musím říct, že to docela sluší. Doufám, že to nebude. Chat má víc paní cecky? Pořádáte to někdo nebo ne? Protože jestli ne, tak je reálně má kámo insane, what the fuck? Mně přijde, že jsou to nějaký moc vylezlí, kámo. Přijde mi, že tady třeba, tady má takhle ponožku. Nebo to je puša podprsenka, jep. Nebude. Díky, to se o tobě říct úplně nedá. Proč jsem řekl, Lukáš? Nová reakce s názvem kurva. Máš domču, ta je o 100% hezčí než tahle píč. Když jsi řekl Domča Aládžia? Domča Aládžia mi ale neodepsala, kámo. Domča Aládžia dala dalších 15 nových storíček a moji zprávu se ani nezobrazila. Moji zprávu ohledně, ahoj Domčo, hraješ Bravel Stars? Nevím proč, já jsem si myslel, že to vyjde, kámo. Myslel jsem si, že moje prostě Bravel Stars rys, nevím, já se to nebylo dostatečně skibidy, nebo nevím co, jak na to říct. Kámo, podle mě každá hezká holka hraje Bravel Stars. Taky nevím proč. Domča je hezčí, ale nehraje Bravel. Opatovo reakce je sračka. A tak na začátek musím říct, že to docela sluší. Doufám, že to nebude. Díky, to se o tobě říct úplně nedá. Aspoň jeden z nás musí vypadat dobře, že? Hej, tam mě. Minule udělala na mě kámo 6-minutovou. A jenom řeče, musím přiznat, že to je děvka skutečně. Já jsem myslel, kámo, opravdu, já jsem to řekl na schvál. Já jsem řekl v tom minulém videu, že musím říct, že to docela sluší. Protože jsem myslel, že ona řekne taky, že mi to sluší. Proto jsem si vzal ten klobouk, že jo. Protože v minulém videu si stěžovala, že mám krátký vlasy a že mi to s nima nesluší. Proto jsem si vzal ten klobouk, aby třeba řekla, musím teda uznat, ne, že v tom klobouku ti to opravdu sluší. Ale ona mi řekla, že jsem odporný, kámo. Takže ji prostě seru do držky. Ale co je, ano, je, co na tom nechápe, že to kurva. Není to kurva. Určitě jsi takhle chytrej. Kámo, musíte umět číst mezi reakci a já jsem na to udělal nějak dlouhou reakci. Tak, samozřejmě. 8,5 minut. A jedeme. A ona mi to vrátila a udělala 18 minut reakci. Takže já teďka musím udělat to. Já jsem udělal 8,5 minut reakci, ona udělala 18 minut reakci. Já jsem udělal 30 minut reakci, ona udělala 53 minut reakci a já teďka udělám 2 hodiny reakci. Minimálně hodinu reakce. A ona pak a na to co udělá. To je kurva, to je pásaruše, kámo. To je bagel s šunkou a vajíčkem a sýrem. 4 hodiny. A já pak 24 hodinovka reakce na Veroniku Foxovou. Proč má za sebou Iverna? No tak Lenny, nechme to. Hej, ouště, je tady Veronika, popravdě už podle toho teďka jako výrazu, tak. Ale nevím proč, už teďka, když na ní koukám kámo chviličku, tak vidím, že se, já si jí líbím, popravdě. Cože, to vůbec není pravda, opate, ale musím říct, hej, že... Tohle by přesně řekla holka, který se líbíš, kámo, cože, tak to vůbec není pravda, ty se mi vůbec nelíbíš. Ano, vzal jsem si kvůli tomu pusha pod prsenku, ale to není kvůli tomu, že bys mi líbil. Takže prostě s tvojí fungují holky, ok? Nesmíš koukat na to, co říká, musíš koukat na to, jak se hýbe u toho, jak se prostě vykrucuje. Vypadáš mnohem lépe na tomhle streamu, než na tom posledním.
Ty se mi nelíbíš, ale vypadáš mnohem lépe. Tak mám, počkej, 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 to si slyšet víc. Není pravda, opate, ale musím říct, že vypadáš mnohem lépe na tomhle streamu, než na tom posledním, ale vážně. Verča, popravdě, 8 dní jsem, kámo. Ne, prostě si sundal ten klobouk, co to mám na hlavě, kurva. Tady jsem se nebudu prezentovat. Bože, já mám, pane bože. Jak je to možný, že mám furt ty vlasy tak dneska? Je to dlouho trvalo, než to naroste. To jisté, co teraz, pane bože. Počkej, počkej, jak to říkala Verunka? Do zádu, rozsuchat a pustit. So hot. To neměl, no. Ale já bych samozřejmě... Asi bych zvětšinu nic neměl, kámo. Přijde mi, že je trošku pod mojí úroveň. Pozorují stránce se bavím. Pan opad vydal. A máš to! Tak to nečekala! Ještě jednou jsem se bude. 8 dní jsem, kámo, neměl, no. Ale já bych samozřejmě... Asi bych zvětšinu nic neměl, kámo. Přijde mi, že je trošku pod mojí úroveň. Jakože po vzhledový stránce se bavím. Pan opad vydal. Prosím, já jsem pod tvojí úroveň po vzhledový stránce. A co máš říkat ty? Hej, ty vypadáš jako zmrt. Nehorálnost. Jako zmrt, jo. Už začíná být fest vytočená. A to jsme teprve na začátku. Další reakci, wow. Tak se půjdeme podívat. Jo, kámo, konečně. Holy shit, já jsem nešetřil, kamarád, nešetřil. Co opět vymyslel. Ahoj. A jak reagoval. Tak jdeme jo. Na to. Podívám se na tu Veroniku Foxovou, kámo. Ne, ona tam bude pouštět to, co jsem, kámo. Takže já mám takovou webku. A jako je tady opatů, kámo, na obrazovce. OMG. Dělám, kámo, nejještší účes. Reálně, teďka si můžeme všimnout, jak mi ty vlasy vyrostly. Vidíte to? Vlevo dole, tak je to nejstarší. Tohle je druhý nejstarší a tohle je teďka nejnovější. Reálně roste mi to insane. Kámo, tam bude pouštět, to je na hovno, kámo, já se nechci vidět. A proč? Já se nedivím, já se na tebe. Počkej, ona zakryla tu Discord GG reklamu. To si dělá pič! Kámo, a my jsme minule říkali, kámo, že mi udělala zdarma reklamu a teďka to dala, kámo. OK. Dobře, chceš mi krýt reklamu? Já budu taky krýt tvoji reklamu. Nepouště, to je na hovno, kámo, já se nechci vidět. A proč? Já se nedivím, já se na tebe taky nechci dívat, ale bohužel musím. Ale pak kámo, jak se dívá, ne? No, ale se na to. Shit. Co to dělám? Chodíme se normálně. Čá, reakci, konečně, ale teda zklamala mě, kámo, udělala na mě jenom 4-minutovou reakci. A... Já nechápu, co čekal, mi to bylo úplně jasné, co jsem tam měla o něm říkat ve finále. Počkej, jenom... počkej, ona bude pouštět celý ty videa, takže my teďka uvidíme vždycky, uvidíme teďka všechno znova, pane bože. Jedl, smrkal a prděl, ale ta reakce byla celkově úplně ohovně. Tak jako nechápu, co... Kámo, to je ona fakt zakrát tu reklamu, kámo, na můj Discord, to si dělá. Či Veronika, jak je vychcená, kámo. Holíš, ale ty kozy má, kámo, vynikající. Vlevo dole to nezakryla? Kde vlevo dole? Vlevo dole mám jenom top donate. Žiješ v minulosti? Co meleš? Domča má lepší čum? Co? Kde se to je? Co jsi jako poslal, ty kote, kámo? Štěpán, já jsem měl nějak zabrnulýho, kámo. A proč jsi jako udělal, kámo, tečky na čele, co? Víš, ten člověk jenom je retardný, kámo. A ta domča má, kámo, taky vole výborný, o ty kozičky. Necháme to určitě. Já bych moje máma pokouká na tyhle reakce, bro. Bro, ta Iril je úplně ohovně, Aláži já. Ale blbost, kámo. Ale já jsem viděl Dominiku Aláži Iril a ona na mě sáhla, kámo. Sáhla mi na rameno. Ne, prostě jako vám říkám, kámo. Je to pro mě docela úspěch. Aláži cute, nebudu lhát. Kde to pusí, kurva? Jo, a jako ta reakce. Máš Benovu mrtku na ramenu, tak to nefunguje, kámo. A celkově úplně ohovně. Okay. Ohovně? Tak jako nechápu, co. Ano, úplně naprosto ohovně. Čekal, jako. Jsem tam nějak. Ale teďka nejím, když ani reaguju. VTF, kam proč je tak toxická hnedka, VTF! Já nejsem vůbec toxická. Já jsem jenom řekl, kámo, že jsem nasrdej, že to bylo krátký. To znamená, jako, že jsem chtěl od ní delší reakci. Ale počkej, kámo, ona zakryla tady tu Discord GG reklamu a tady ji nechala, kámo. Tak, Veronika Foxová failnula IQ test. A ona, že jsem, kámo, to tady ničí. Co jsme na tady? VTF? Ta tě zničí. To ne, kámo. Já myslel, že to bude comeback teďka. To jako mě bude hejtit celou tuhle sérii, kámo. Třeba další 10 dílů. Ale dělá mi reklamu na Discord. A je to tady, chlapi. Má tady můj Discord, že uprostřed ve své hlavy. Pýta TV. Tak jdeme se na to podívat, kamaráde. Takže... Wow, ale kámo, Veronika. No, tady jdeme to, kámo. Co u mě Veronika Foxová tvrdí? Kurá, jsem vás matek. Opat je prase. Délka videa prý odpovídá délce pisu. Opate, dneska chci vrhnout na tebe. Jo. První řadě bych chtěl ráda, to je hrozná sračka. Absolutně nechápu, proč... Já ani nemusím mluvit, tam mluví druhý opat.
Cože, proč? Proč jíš na streamu, absolutně nejde. A co dělá ona, kámo? Ona se maluje. Prostě co na tom nejde. Nemůže se! Ježiš, díme, hnuse, traf, puse, teda, nech se jmenuje uše, uchu. Samozřejmě, že si čistím uši, abych tě lépe slyšela, že jo? Fuj! Sorry, to mě zarazilo. Ty mi budeš říkat fuj, hej, podívej se, co děláš ty na těch streamech. Nemůžu jí poslouchat, co na to za malinký. Cože, co se tady opožíš? Cože, nebudeš mi říkat, že jsem špinavá děka, ty buzante? Pevor! Dovoluješ? I tak tohle to je vrchol drzosti, tohle co no. Jak já ho říkat na mě nějaký saky, vole, že tam žeru. Oj, kámo, aspoň to ukáže, kámo, že to je žlutý. Rádi na to taky dám na streamu, kámo, že si to, víš co, čistím ty uši. Ale nemůže, kámo, říkat, on je fakt nechutný, že smrká na streamu, víš co, tak je tam prostě... Podívejme se, opady uražený jak malé děcko, budeme tady teďkom říkat, nemůže něco říkat, Mě to vzručuje, bro. Holy shit! Samozřejmě, kdyby to viděla... Holy shit, ano, holy shit! Nemám lepšího slova, aspoň na něčem se zhodneme. A Verčo, tak budu to zpátky, nejsi špinavá. Jsi čistá, ty jsi buzdant. Jsi srandu, já jsem byl dobrý vtip náhodou. Srandu, pane bože. Tak to doufám, že si děláš srandu, protože tohle to už je vrchol všeho. Oh, bože, já se nemusím očistit energie od tebe. Pane bože. Oh, dávám tu toxicitu pryč ze sebe, jenom pozitivní mind. Pane bože, jo, naladěná jsem pozitivně. To prostě to je pro mě naprosto nepochopitelné. Ježiši Maria! Pane bože, ty vole, pane bože, tohle nástroj. Co? Jo, chlap, to byla čitová Veronika. Počkej, kámo, cože, kámo, čum? Ona prostě, podle mě tam říká prostě Aljaška, nebo ne? Že ten opar je, ty jsi Aljaška, fakt. Prostě fakt jako trošičku jako mimo. OMG, ona is eating on the stream. Já řeknu prostě něco o Aljašce. Če, taky si říte Aljaška? O Aljašce? Ta správná výslovnost je ayahuasca, chápeš? Takhle to kámo, ayahuasca, a ne... Wow, tak teďkom, ty brďo, konečně něco moudrého z tebe vypadlo, petardy, tyjo, brosky. Wow, takže je to ahujaska. Ne, ježiš, to je kráva, je to ayahuasca, co ti jebe, tak ona doma, kámo, to zná třeba 10 let, nemůj to vyslovovat, kámo, já to znám týden, je to ayahuasca. Říkám to správně, ahujaska? Ne, je to hrozný. Skvěl, je to ayahuasca. A ona to říká prostě, čumě kámo, tam poslouchej. Je fakt jako trošičku jako... Poslouchej, ale leči, poslouchej. Mimo, hej, to je tak jako já řeknu prostě něco o ayahuasce. Jako jo, trošku tam je ayahuasce, ale je tam víc takový aliasce. Trošičku, ne? Jako leči. No možná říká ayahuasce, ahujasce? Já ani nevím, jak to říká. Ano, ayahuasce. Správně, bro, ona mě zmátla. Slyší Aljaška, jako prostě to je pro mě naprosto... Ahujaska? Takhle se to čte? Prosto nepochopitelné, jakože fakt tohle... To je ten nejlepší video, co jsi kdy viděl, kámo, moje vlastní reakce. Paráda. Ty říkáš to samý na všech reakcích, tak co? Mám si říkat něco jiného pokaždý. Jdem prostě. No, jdeme dál. Tohle je jenom recyklace kontentu, já nic nemusím nic říkat, kámo, protože jsem prostě já znova, že? Ale víš, čistí uši, bro. Nechápu. Myslím, že to bude 6 minut, tak nechám to být už. Jíš na streamu, ale tak jasně. Proč jíš na streamu? Já jsem zase těžký dis... Ne, co jiného tam asi děláš na tom streamu? Oh, respekt vůči mě osobě, ale tohle stosti velmi byla opravdu osobně. Proč jíš? Neříkej mi kotě, já nejsem žádný tvoje kotě. Yeah. Na streamu. Já mi se to líbí, kámo, co se škálívá, to se rádo mívá. Ne, tebe ráda nemám. Nemůžeš, kámo, poslouchat to, co ona říká. Kámo, když ti holka, kterou ještě ty nemáš zbalenou, řekne, že tě nemá ráda, tak je to actually pozitivní. Když ti holka řekne, kterou jakoby ty máš začátek vztahu, nebo začátek nějaký jakoby, začátek nějak implementace, když ti vlastně řekne, mám tě ráda, tak je to spíš negativního směru. Je to spíš jakoby, že tě má ráda jako kamaráda. Legit. Ty nechceš prostě, aby holka, jako reálně, chceš, aby holka ti řekla, mám tě ráda, když třeba se na ní snídá Dané, první den. Já to teda nechci slyšet. Já kdybych slyšel jakoby ty holky, mám tě ráda, Dané, tak ahoj. Tak to beru jako, že ty vole, tak to je fail. Legit. Na to, jak se u toho tváří, víš co? Mimika, to mimika. Je to, kámo, na čem záleží. Holka prostě může říkat, já tě nenávidím, Dané. Ale ty vidíš na obličeji, že prostě říká, ošukím. Takže opatra, ty si myslíš, že bych tě šukala, jo? Jo. Mám rád, když se spírá. Já to taky mám rád. Kámo, neřekla, ne? Ona ví jak na mě. Ona prostě vidí, že se mi to líbí, víš co? Proto do mě jede. Ale kámo, hele, ty mi něčeho vydyslal, proč mi se tak oblíká, aby to slušelo, víš? Hele, Verčo, jako, hele. Já jsem se právě že vůbec neoblekla, aby mi to slušelo, co to... A teďka, kámo, ty kozy venku. Aha. A náru, kámo, náru reálně. Tenhle outfit je lepší než tenhle outfit, kámo. I ty vlasy má lepší takhle v drdolu nebo v culíku. Tady vypadá jak jedna modní. Prostě, kámo, jsem super rodinové. Že mi udělá nějaký obleček, kámo, super obleček.
Jedna modí. Co ti je? Říká, aby to slyšelo víc. Ahoj. Hej, Verčo, jako... Já jsem se právě že vůbec neoblekla, aby mi to slyšelo, co to mluvíš. Hej, právě že jsem se kvůli tobě vůbec absolutně neupravila. Ani teďkom jsem se neupravila. Sorry, odhadl jsem tvůj plán, no. Takový, hele, co mě, ale... A víš co, uděláme si romantiku. Večeře při svíčkách s tebou. Takhle to má být seriózní a na úrovni. A ne, že budu jíst jako prase, když už chceš jíst na streamu. Tak sofistikovaně. Jako seš ty? Nejsou znamená. Halo, je to zajímavá otázka. Vysvětli mi, proč jíš na streamu. Proč mám hladný? Jako Miss Adrian. Jako ležit, kámo, co to je? Proč jíš na streamu? Proč jím na streamu? Proč mám žízeň? Nebo jako co, kámo? Láskou moje, tohle je opravdu vážně a Normis. Seriózně, protože ani Píta si tohle to nedovolil. Píta? A... Počkej, ona mě pozvala na večeři? Ty mluvíš s plnou pusou. Vůbec nelíbí. Jezení ještě budíš, ale OMG. OMG. Ty jsi vážně smrkal. Počkej, ona říká, proč lžíš? Já jsem taky... Jenom ráda OMG. Nekopíruj mě. Já půjdu. Píšu, že to řekla, že proč lžeš? Možná myslela, proč když žereš, tak mlaskáš, že bych ti nejradši dal kopačku. Co ne? Těžký disrespekt vůči. Proč to čtu, kámo, když sračky? Jako já vždycky, když koukám na video a reaguju, tak jím většinou. No, tak to je sice pravda, ale... když reaguješ, tak většinou víš, ale jako, co si z toho člověk má potom odnes ty reakce, jak se pohybuje, ačka, já jsem to neviděl. Maria. Počkej, ticho. Vyjádřil si těžký disrespekt vůči mý osobě. A jo, kámo, co dělá? Hej, ty se na mě díváš, jak kdyby si mě chtěl sníst, jo. Tentokrát nejíš, protože by si zdal mě. What the Perča, ty vole. Ne, hej, fakt opate. Jako, kámo, chtěl bych vyzkoušet na ní, jak dobře umím lízat vagínu, reálně. Jako, vážil bych si to, kdyby mi dala šanci. Ne kvůli tomu, jakože, že sexuálního hlediska, ale jenom proto, abych prostě... Protože ona určitě už měla hodně dobrý lízač a mě by zajímalo, jak na jaký úrovni jsem. Kdyby mě třeba aspoň mohla dát líznout a říct mi, co bych mohl dělat líp. Nějaký prostě coaching. Zlob se na mě, a ty vůbec nejsi můj typ a nedívej se na mě tak hladově, nedívej se tak na mě, začínáš mě děsit. Uchyláku jeden. To by... Co to je? Kopačku? Co to je? Co to je? Jak se tam routíte, vole? Počkej, ticho. Co na to, kámo? Ona je úplně ze mě hotová. Jak z tohle vůbec můžeš říct? Kde bereš to sebevědomí, aby si myslel, že Foxová je z tebe hotová? Tebe nech toho, ty... Co to je, kámo? Já nevím, co... Kolik, já ti to mám říkat, já jsem věčně nadržena. A není to kvůli tobě. Jaký znamení, jakoby? Ona to třeba dělá, jakoby, že doufá, že to uvidím, víš co? Ale nechce to, jakoby, říkat nahlas. No, tak to je sice pěkný, že... Ale kámo, možná možná na to kvůli víc? Já jsem z toho myslím všechno. Ale jako, co si z toho člověk mám potom odnes ty reakce, že jo? Očividně vůbec nic. Kurva, kámo, já jsem to fakt furt stopoval a furt jsem to pošel do zádu, kámo. Tohle jsem třeba už šel pětkrát, kámo, v tomhle videu. Já pokud dám, já jsem to stopnu, když jsem se vyjádřila třeba 5 minut a pak jsem zapomněl, o čem mluvil, tak jsem to posunul o 1 minutu a skončil jsem to stejný bodě. Vůbec... Ano, je tohle bude na YouTube. Nic. Protože to je jako je pauza, chápeš, že chápeš? Teda opravdu osoba. Kolik je, kámo, kolik je Veronice, kámo? Ono vypadá docela mladě. Kolik je, třeba 23? Myslíš, že je třeba, to je stará jako já? Je, kámo, 20, baby, to je insane. Děláš furt? Asi si nasol její achilovou patu. Je achilovou patu, no co je její, kámo? Já nevím, ty vole. Ta reakce trvala 2 hodiny, 20 a vypadá na 27. No, jako teďka, kámo, má hodně nasranou držku, podívej se na ní, kámo. Na real time Veroniku, jo. Kámo, jí taky jde jedno oko shaderem, jako mě? Ty vole. 32 je. Ty jsi starší než já, pane bože. No moc rozumu si teda nepobral. Tak to vypadá celá stařeno. Tak teď jsem to posral, kámo. Nemůžeš říct holce, že vypadá staře, tyve, to je hrot. Já mám čum, tak držka znechucená. Co to myleš, ty vole, že vypadám docela staře, hej, co to tady máš úplně za... Ježišmaj, já bych vzal, já bych úplně kopačku, ty vole. Já to je nejhorší, co můžeš holce říct, kámo, že vypadá staře, co ti jebe. Kono holk, ty to prostě budou jak největší prostě soutěž, víš co, v krásy, kdo je hezčí. Abych tě úplně zmlátila. Srandu, Verčo, děláš si srandu. No tak to doufám, že si děláš srandu, ne, neděláš si srandu, ty vole, ty zmlátila. Jako reálně nevypadá na 20, kámo, já bych jí reálně fakt třeba řekl 22 aspoň. Kdybyste jí řekli 20, kámo, vypadá starší, ne, mám pravdu reálně, to legit. Jsou prostě holky, který třeba, kámo, který, víš co prostě, jakože legit, nese se jako špatně, víš co. Dívej na tu žílu, co jí naběhla, to je jasný, kámo. Mě se jako lízal tu její plesnivku, ne, podle mě má voňavou, kámo, upravenou. Podle mě se hodně, podle mě se jako by hodně stará o svůj, kámo, o svůj klenot, diamant, smaragd. Vidím pěnu u pusy, nedokážu si představit, že o rok starší než já, nemů s plnou hubou, ty svině. Jak řekl opat, ošukal bych jí, postříkal cecky a odvezl domů. Odvezl domů, kámo, na zastávku. Možná bych se pro ní koukal na jedos, no. Kdyby byla hona, tak bych jí dal jeso na vifinu.
Já vím, že si neděláš srandu. Verčo, včera jsem se učil líbat na streamu. Chápeš, ne, to fakt teda nechápu, já to fakt teda nechápu. Jak si... To robila ty okuláre, kdyby jich nemala, tak na vace vyzerá. To je actually pravda, okuláre, no i když nevím, no, tady furt vypadá kámo, staře ty, jako doufám, že to neuvidí, jo, Verčo. Nemyslím to nějak, jako abych tě urážel. A to není špatnýho, víš co, já třeba jedu po starších holkách. Ty vůbec tohle to můžeš vůči mě dovolit. Ale jako jo, kámo, kdyby jako by měla co dobu, jako tady vlevo, kámo, vypadá fakt jak učitelka prostě. Tady v tom, kámo, ještě jak má ty vlasy takhle, víš, a tady fakt vypadá, kámo, jako tady vypadá třeba na 35. To je taková jak čumí, kámo. Holy shit! Tady víš, kámo, evolve těch reak. Tady? V pohodě? Tady? A tady? Ne, protože se mi tohle z toho vůbec nejde. Ožiši, on se teďko reálně hrabe v nose! Co? Vůbec nejde. Cože? Pane bože, to se... Jak si vůbec to... Já to si fakt nepamatuju, kámo, že jsem na ní koukal, dělal jsem mu to. Můžeš vůči... Prostě. To ani nevím, že jsem vůbec někdy udělal na streamu, kámo. Prasa. Či mě dovolit. Ne, protože se mi tohle... Já nevím, jestli jde to vůbec vidět, če? Ani já to jako pořádně nevidím. Tady byl nebo dole, ten malinký opátek. Vůbec nevím. Ožiš! Bože, tady nevím, že jsem udělal. To jsem nikdy neudělal, ne na streamu. Ježi, on se teďko reálně hrabe v nose. To jsem udělal před chvilkou. What? Ale če nepočítám, když to udělám s kapesníkem. Já si když to udělám jako by takhle, tak to neberu, chápeš? Ale myslím, jako, že bez, jako, že normálně prostě holej prst, kámo. Je to fakt nezdravý, víš co, když mám na klávesi, to má hrozně bakterií, by the way. Are you f***ing kidding me? Are you f***ing kidding me? Okay, já si to kašlu, fakt. Tyhle, to bylo ale hodně sexy. Ještě OMG! Ona si ji začala mastit! No, nový alert? Ok, já si do masky tvrnduju. Tvrnduju, já to kašlu. Ty to tak ale... Já to kašlu, fakt. Jezení ještě budeš, ale OMG! Ale kámo, tohle by reálně nedělala, kdyby u toho nebyla nadržená, víš co? Je to, že ona prostě na to vůbec... Pravda! Myslí, víš co, že to má v hlavě? Když se to nepřizná, ona prostě vidí moji držku a myslí prostě na to, že si ji chce vymastit, víš co? Já nemám stejný tričko, kámo. Tady jsem měl opadlo tričko. Kámo, actually, já mám na každém videu nový tričko. Tady jsem měl opadlo tričko. Tam dole jsem měl to červený a tady mám Nirvana tričko. Hodně dobrý, ne tričko? Nirvana. Ježiši Kriste, bože moje, to je byla moje noční můra. Tak nažavená, že flušem, že prostě a prostě musí dát střih. Chce tě, ano? Hele, já si to taky myslím. OMG, oh. Ty jsi vážně s... OMG, je to OMG a je to fakt OMG. Let's get to that. OMG. OMG. Yep. OMG. Říkám to správně, nebo ne? G, chodíš, ale OMG, ty jsi vážně... Jo, protože já jsem řekl OMG, to je O. OMG. Je to OMG. No jasně, kam nice. A je to fakt OMG. OMG. Že nemám jiného slova na tebe, než říct jenom OMG. No nie. Na tom streamu. Cože? Hej, co by to je taková frda? Ona jako říká... Jak to bylo, s tím se baví? Co jsem řekl? Co by to je taková frda? Ona jako... Počí, cože? K***a, ty opatuje, ty kámo mluví jak krtení! Cože? To by to je taková frda. Ona jako říká... Jak to bylo, s tím se baví, že? Pane bože, že hej, tady zase disu. To vypadá hrozně, když tak na ní mluvím, kámo, když to teďka vidím, jo. Že ona to vidí, to pane bože. Že no. Ona jako říká... Jak to bylo, s tím se baví, že? Ale sluší to, když je nasraná. Opravdě, kámo, ty oči. Já jí kámo hrozně chválím, reálně. Aspoň něco. Tobě to nesluší vůbec. Bavíš, dej nějaký respekt. Ale ty vlasy, to je hrozný. Má takhle lepší vlasy, ne, kámo? Ty to hrozně lepší, reálně, ty vlasy, holy shit. Hej, a úcta. Ty krásohy, zamysli si laskavě nad svým chováním, protože tvoje chování je absolutně, ale absolutně za čárou, jako. A prostě tvůj sebeprojev a celkově tvoje vizáž je úplná naprostá katastrofa. Měl by si se bavit začít něco dělat a ne mě tady urážit, co nějaká krávo. Kámo, tohle reálně přijde nechutný, tak dává prsty do ruk, do toho, do pusy. Protože tam má hrozně moc bakterií, kámo. Fuuuuj. Když to ona šála na stůl, kámo, na židli, pak na sebe, jako špínu a teď co stává do držky, kámo. Fuuuuj. Ona šála na klávesi, kámo, na notebook a teďka šála do huby. Fuuuuj, špína. Spamatuj se, já jsem o tobě tak neřekla, že jsi čuj. Ale víš co, jsi totálně velký čuj. Totálně velký čuj, ale čuj. A určitě velkýho nemáš. Tak už toho odbývá si žlutá. Už to mě, nechně bejt už. S malým čumem nenechám, že to je teprve začátek, teprve začínáme, to bylo zahřívací kolo. Oh shit! Nechávnost, fakt. MG, předehra. Ty jsi se mrkal na tom streamu. Promiň. Tam čeká si mrkal. Promiň. Co je nějaký p***?
kámo, jsem se jenom vychcel na chodbě. Co ty vole, pane mě disuje, kámo. Třeba 8 hodin, co mám jako dělat, když potřebuji smrkat. Mám říct, promiňte, chlapi. Prostě si odskočíš, dáš si pauzu, dáš si během toho žrát a prostě chováš se jako sofistikovaný člověk na úrovni. Co znamená sofistikovaný? Co znamená sofistikovaný? Těžké jako pochopení. Prostě na úrovni. Ve vagíně je mnohem víc bakterií a to tě nevadí lízat, že? Ale píč. Kámo, pohlavní orgány nemají tolik bakterií. Tvoje prsty mají o dost víc bakterií než třeba vagína. To je real prostě. Úrovni. Že můj! A jestli si myslíš, že smrká... Já mi odpověděla. Co se chováš jako sofistikovaný člověk na úrovni. Co znamená sofistikovaný? Máme Daniel píše, vagína vevnitř se sama čistí. True. Jsem těžký jako pochopení. Prostě na úrovni. Že můj! A jestli si myslíš, že smrkání je nechutný, tak to kámo, to ještě neviděla všechno, kámo, co tady děláme. She's right, takže má pravdu. Kámo, čet, kdybych si dávám poukazí pauzu, když potřebuji prdnout nebo smrkat, tak je to je prdol, kámo. Ještě jako nechci vidět. To jí OMG doslova zní takhle? OMG, OMG, tak. No nic. To bylo fakt vtipné. Jsem se zasmál. Podle mě se chtěla zasmát, kámo, ale nechtěla. Já si potom myslím, kámo, že chtěla. Že se zasmála něče, protože to zahrál do aut. Víš, co tam taky? No, ne, nezasmála jsem se. Ani teď se nesměju. Ne, vlastně jsem úplně naprosto znechucená. Ještě jsem si to zpříjemnila tím skvělým bagelem. Musela jsem zajíst ten pocit na zvracení z tebe. Ale. OK, Jírek. No capture. A nebo to možná pozdě na zvracení čet, protože si teďka strkala ten zasarnej prst prej bakterii do držky. To je na píč. Ne ze mě. Rozumíš, že to je L9. Chce to zkuste? Chat, nebo neskoušíte to, jo, ani, ale reálně, kdyby, dejte ruku na klávesici a pak si ulizete prst, budu vám tak na píču z toho. No to zkusí, neskouši to tam, reálně. OMG, OMG. Tak. Na nic. Fakt vtipné. Možná ne. Jsem se zasmála, ty vole, úplně. Co to dělá zase, kam ta Verča? Až moje pipka začala. No já, jsme doma, kámo. Je to jasný, vidíš, to byl Ne, vůbec to není jasný, vůbec to není jasný. Vůbec ne. Smál, ale prostě chtěla udělat jakoby. O, ne, vlastně, já ho nenávidím. Tak to bylo fakt tipný, ty blbečku. Z tebe úplně skáče frnda. Víš to, no ona říká, že mě úplně nenávidí, ale přitom... Ale to... když se mi podíváš na obliček, ale tak podle mě jakoby si říkáte, jo, ten Dan je vážně vtipnej, ty vrde, já chci. Je to tak, če, vidíte to taky, nebo ne? Já tam jakoby vidím, jakoby, když se podívá na tu mimiku, jakoby, tak ona to jakoby sadí úplně se drží, ona úplně... Mě z tebe úplně skáče frnda. Víš to, no ona říká, že mě úplně nenávidí, ale přitom jí u toho skáče frnda. Frbr. Ne, ale to není kvůli tobě, to je prostě díky tomu, že prostě mám furt chuť. Furt, jo. Pane bože, ty vole, schojte jí prdelný, jo, kurda. Ale ne na tebe. Kotě, věřím ti. Zase mi řekl kotě? Smát se mnou, z toho mého MG. No můj pane bože, kvr! Yeah. Slá to. Ale víš, co musím říct, že tady na tomhle jsou stejně. O, a teďka, kámo, tady je ten kompliment, chat, podržte se, holy shit. Teďka tady je, kámo, čtyřka opat se mnou. Hej, ale víš, co musím říct? No, že jak dlouho mi to bude trvat, než mi narostou vlasy? Ona myslá tohle? Hej, ale víš, co musím říct, že tady na tomhle jsou streamu, kde máš dlouhý vlasy, tak tam máš docela i hezký úsměv, hej. Hey, goal, goal! Že jsem něco říkala, pane bože. Kámo, co to teďka řekla? Žij se to. Bože, schodit tu prdel! To byla omegle meta a jsme doma chlapi. Kdyby dělal omegle do tady, tak si kámo, tak mě úplně vychválí, že jsem nejlepší streamer v Česku. Legit, kdyby koukal na omegle streamy, tak to... Kámo, what the fuck? Hej, ale víš, co musím říct, že tady na tomhle jsou streamu, kde máš dlouhý vlasy, tak tam máš docela i hezký úsměv, hej, to musím... Ty pčo! Jako proč jsi očel jak největší? Nemětši, já jsem... No jsi ostříhanej jak č... Tak nebudu tě lhát. Myslel, že mi to jako třeba za měsíc, to fixne ty vlasy. Jak dlouho budu čekat, jak to vypadá, kámo? Já myslím, že když budu úplně na krátko, že třeba za měsíc to budu jít zpátky, jak dlouhý. To jsi myslel, no? Oh my god! Vypadáš jako Ken. Vypadám jako Jen? Dala bych si Kena. Ale ne tebe. Ken, ale teďko ne, teď jsi úplně odporný. Hej, dělej se sebou něco, možná bys měl nechat narůst ty vlasy a tak. Hej, tak co? Tak kamo, ona, já mám řekla, že mi předtím to sušelo a teďka, že jsem odporný, nevadí. Ne, teďko jsi úplně odporný. Hej, dělej se sebou něco, možná bys měl nechat narůst ty vlasy a trošku se o sebe starat. Ne? Jsou melouny. Já nechápu, vy kluky, co... Můžu být ta židle, prosím? Melounky jak na multiple. Máte prostě holky a ty holky vás reálně prostě
Nechávají zeškaredět splesně věci. Co dělá za práci? Hádej. Nic prostě. Co by asi taková velká mohla dělat za práci? Nemám vůbec páru, bro. No, tak to mě nikdy napadlo. Ano, dělá sportu, dělá profesionálně plavání. Máte úplně otřes. Takže vlastně Veronika mi teďka dává, ona teďka vlastně dává najevo mě, že kdybych chodil jasný, tak se o mě stará. Já nevím proč, ale podle mě dokážu číst mezi řádky a podle mě prostě chce. Ona vlastně teďka, když, já to nechápu, jak prostě se o tebe nikdo nemůže starat. To bys byl úplně. A tak já to fakt jako reálně nechápu, co to je za kůň. Ty vole, hej, prostě máš frajera a frajer prostě najednou z totálního kuňáka úplně naprostý dno. Ona mi řekla, že jsem byl kdysi totální kuňák. Holy shit. No ty jo, tak jako halo, samozřejmě, že kdybych já měla přítele, tak se o něj starám. Protože prostě je to můj přítel, sakra, takže je to moje vizitka a moje prezentace, ne snad. Je hezou a ken. Ale taky zároveň řekl, že jsi totální dno, to je pravda. To je pravda, to je pravda. Zajímavý, od doby, co na tebe dělá Foxová reakce, jak se o sebe snažíš pečovat, snažíš se neprdět, najednou používáš šampon na vlasy, čistý obličej bez akné. Furt mluvíš o špíně a bakteriích, jsi šťastný. To kecáš, kurva. Její IG nemá Instagram, ona nepoužívá Instagram. Vlastně místo toho, aby ta vaše partnerka jo? z vás vytáhla to nejlepší, co je ve vás a udělala z vás tu Instagram, ne, ale vidím tam je trošku něco jiného. Větší kurvu? Tak prostě vy v tom vztahu. Jako je pěkná, OK, ale jsem zastáncem přírodní krásy. Vám se fakt líbí ty zase černý a rty jak kačer. Prsa OK, to je jasný, ale prostě umělotina. Asi jsem divnej. První zpráva. Ani neprdím za streamu. Čet, já neprdím normálně 20krát za hodinu. Já prdím jenom, když si dám hodně proteinových tyčinek, což je jenom ve všední den, kdy nestíhám si dělat jídlo. Dneska jsem měl hovězí a rýži. A vajíčka. Já si neprdím. Ty myslíš, že jako, že já dokážu ovládat své prdy. Jakože prostě dokážu třeba si nastavit. Dneska prosím tě, vyšli 500 prdů. Dneska to jenom na 10. Kurva, nemůžu kámo, vy dokážete ovládat vaše střeva? Já ne. Zakrňujete prostě, co to je, absolutně nechápu, jak vůbec může někdo vést takovej vztah, ve kterém prostě týpek reálně by se podíval se na sebe opatat, ty vole. Když se podívám, tak tam si vypadal mnohem šťastnější, bez tak se tam neměl tu Co to kora? Asi vypadal dost šťastnější. Co to kora? A Verča je ze mě úplně šťastná, kámo. Teďkom, co máš to bůh? Pravda, má. Kde si s ní teda píšeš, když nemá IG? Já si s ní nikdy nepíšu, kámo. My komunikujeme přes videa. Takhle komunikujeme, kámo. Takhle my komunikujeme. Mám pravdu! Yes, zase mám pravdu, jako vždycky, protože jsem sakra Veronika Královna Fox. A já mám vždycky pravdu, vždycky. Aha, jo. To bylo takže... No tak to je moc, kámo. Plný DM určitě. Já přísahám bohu, že si nepíšeme, nemáme spolu ani jednu zprávu, přísahám bohu. Co to je za mužatku, kde má cecky? Však má kozy, kámo, vátky. Byl single, když měl ty dlouhý vlasy. A tohle má plná půšapku, no. Asi byl single, ale pak už jí měl. A nemá kozy, viděl si její ovko. Neví... Kámo, co to kurva? Myslíš, že jsi jako koplý ovko? Říkal jsi jako čurák. Jsi úplný hovado. Ale, hele, popravdě, ve výsledku podle mě tohle bylo pozitivní. Co týka řekla, nebo ne? Já to budu jako vlastně kompliment. Houžete tady je kámo 5x04. Nejstarší, starší, fresh. No nic. Tohle by viděla kamaráde. Excuse me. To jí pošel Instagram odkaz. Excuse mě, ale viděl kámo, to je krásný. Excuse me, prostě viděl moji držku. OMG, ona, fuj, ona kouří IQOS, fuj, hnus, fuj, dávám palec dolů, L, fuj, red flag, I mean, like, she's smoking the cigars, you know what I'm saying, takže nechci být, like, you know. On si fakt brknul, pane bože. Ale kámo, radši ať holka kouří cíga, než IQOS, jako fr, kámo. Snad bude brzo apokalypsa nebo pořádná válka a takovýma šlapkama si budem vytírat podlahu. Oh my god. Je extrém. Plazgy, díky za 39 korun. Nebudu se vyjadřovat. Já válku nechci, kámo. Já chci mír, kurva. Mě IQOS změnil život, vole. Posralo ti to život, to je pravda. Přečítaj moju zprávu, aby jsem byl v reakci, aby ona viděla, že jsem v reakci a či by mi zjedla, prosím. No nic, tak Alexík. Pane bože. Fuj, ona kouří IQOS, kámo, ještě tomu na reakci, fuj. Jako teďka, hele, popravdě, už se mi nelíbí. Jako jo, furt bych si s ní asi jako vyspal, kámo, za nějaký jako decentní honorář, víš co. Kdyby mi zaplatila jakoby ten čas, co bych s ní musel trávit, kdybych skipl stream, tak bych to asi jako obětoval. Ale jinak prostě to nevidím, no. Nevidím v tom prostě smysl.
Enhanced Game XDD. No nic. Ale by to excuse, chápeš? Holy shit. Chápeš? Tohle je fakt nechutný prostě, úplně nechutný. Tak. Už je mi celkově nechutný. Zavolej to asi če prdel, ježiš, to je ta prdelka. A není schopný si odběhnout někam. Co to je, výborně. Zmrkáš vyloženě na stůl. Ježiši Maria. To je hrůza. No takže, no je to katastrofa jako. Ale prdelku má světovou. Ale kam já se o sebe reálně starám jak svině, ty vole. Jo, a jak se o sebe staráš, to by mě teda fakt zajímalo. To mi no kámo, třeba jsem si teďka zainvestoval jsem do švýcarského šampónu na vlasu. Na vlasy. Jde jako třeba lopucha a ještě tam je kofein. Vzkazuj za mě pro ní, že to je děvka a dá make-up off, ale kámo, každá holka nosí make-up. Já jsem tě popiš, ty. Doslo, kámo, a co mele? Víš co, doslova máš obličejík hladký jako babétko. Jako myslím si, že kdyby jsme oba dva se vedle sebe postavili a měli na sobě, když se na mě podíváš, kámo, já na sebe koukám. Já nevidím ani jedno akné teďka. Tohle, tady to je ze sparingu, okej, to není akné, tady to, to je ze sparingu, to není jebák, to tam vidíš, že to je jakoby otlačený. Tady to je, taky myslím si ze sparingu, vlasy. Na kousnutí, to jsi tam měli před měsícem a ty dva další jebáky na nose, jaký? To ze sparingu, chápeš to, když se prostě mlátíme, kámo? Já jsem sál na nos, bakterie, GG, rychle, kámo, musím zachránit. Tak víte, co je insane? Když takhle vezmete papírek a uděláte... Tak teďka na tom papírku je třeba 10 000 živých organismů. A oni dají, pomoc, ne! No kapa, kámo. Já jsem to viděl, že prý nám normálně na obličeji, že je třeba 10 000 mravenců malinkých, jenom my nevidíme. No cap. Ty si do toho vysmrká, já se použiju druhou stranu, chápeš to? Co mu je viděl nějaký TikTok o bakteriích? Já jsem hodně kámo čistotej. Jo, tvoj nějak. Jakože neironicky, já se prostě štítím kámo bakterií. Ty bakterie ale musíš mít a budeš víc nemocný, čím dřív se na ně zvykneš, tím víc je pak imunní. Čili vlastně být špína je pozitivní, chápu to správně. Proto homelessáci nejsou nikdy nemocní. No homelessáci jsou permanentně nemocní, já už na to řekli, kámo. Ty jsi schopný se týden nesprchovat, co zkoušíš. Kámo, to jsem byl jenom jedno, nebo třeba jenom pětkrát život jsem byl týden bez sprchy. Skincare rutinu, tyjo, to by mě fakt zajímalo. Nebo fakt, ale kámo, v mojím případě skincare rutina, tak stačí to, když si opáhnu obličej studenou vodou. Každý ráno, každý večer. Ráno, když se probudím, opáhnu si obličej, vyčistím si zuby. Večer, než jdu spát, opáhnu si obličej, vyčistím si zuby a pleť jako kámo, dětská prdelka. Mám jako nějaký, vypadám nějak divně. Vypadám kámo krásně, tyjo, ráno. Jako tak, když se teďka vidí. Já jsem kámo, fakt jako hezký kluk. Vypadám skvěle. Vypadáš jako zombie. Vypadáš mi to zdá. Dneska, kámo, dneska večer, tady kámo dala blur, já zaplukám můj reklamu a ta disco reklama je tady. No nevadí. Nevadí, Merče, já přijde to zkontroluji jako líp, bro. Vypadáš jako zombie. Vypadáš mi to zdá. Čičku zapracuju na svém osobním projevu, aby to i nějak vypadalo, jak říkal... Co pozeráme? Další kluce, kdyby neskutečně zabouchla. Co to zářeš, žolíku? Tady to jsme měli Veronika Foxová, no, docela hezká, ale... nevím. Budu přemýšlet, jestli napíšu. Ne, nepiš mi, prosím tě, hlavně mi opatr nepiš. Kej boss, ty vole. To je tady podle tebe k***a prašivá, je pojďme si. Bože, promiň. Kde jsme skončili? Jo, tady jsem o nějakou nudu, pane bože. Jsi trošku o sebe jako starou. S tebou tak trošičku zapracuju na svém osobním projevu, aby to i nějak... To tady jsme mi někde byli. Agrelus to bere vážně, aby si nedovolil jíst na streamu. Ty jako... Co? Však budete taky na streamu, co to vele, tak prašivá, ty vole. Ty vole, a jedna... To je tady podle tebe k***a prašivá, hej, podívej se na sebe. Co mě tady uráží, že zpamatuj se, opaté, zpamatuj se. Mluvíš tady s královnou celýho... Mě, kam já s ním mám zatím pocit to, že ona mi jakoby říká... Opate, ty máš extrémně, extrémně velký potenciál, seš sexy, zrušuješ mě, já tě můžu zachránit a starat se o tebe. Pojď ke mně bydlet. To je jakoby já... jako rýho, kámo. A dost, tak tohle už je moc, ale... Tyjo, abych já si tady ještě nastěhovala, ty vole, nerda opata, který ani neví, která bude. Nerda! Měl mi vyslovit aujasku, že je smrká prase, fuj, prostě úplně nechutný prdí, ty vole. Ještě, že ty prdíky nejdou cítit, jo. I ta představa, že bych ještě cítila ty jeho prdy, no tak to by byl úplný konec! To je cítit takovou energii, že ona jakoby říká, opate, ty nebudu máš takový potenciál, bude, protože smrkáš. Prostě Ken, tak, že prostě můžu být kámo její prostě krasonč, jo, princ. Československa Veronikou Fox, takže být tebou, tak držím pičku a lížu vroči mi moje nohy, hej. Je, to je jasný, že chce. Co s tebou udělám, hej, normálně tě vezmu a budu tě mučit, ty hajzle jeden. Já to by se jí líbila, kámo, kdyby se mi mohla vzít a mučit mě, no jo. Já... No dobře, na tomhle bude trocha pravdy. Ooooooo! Hele, snaží se toho hrozně tlačit, že mě nenávidí, ale její srdce prostě říká... Ne, moje srdce neříká vůbec nic, ale ta představa, že tě mučím, tak ta se mi teda opravdu hodně zamlouvá. Kámo, chci ho, chápeš.
Ráj, ona se prostě snaží úplně. A co znamená mučení? Mučení třeba znamená, že budu svázaný a dám mi kámo její vagínu takhle jakože k obličeji, ale nedám jako blízko, víš co, jenom mi dá jako blízko, abych mohl cítit, takže a já budu dělat a ona a ne, a já prosím a ona no nic, chápeš, ne? Taky to mám sněn vždycky, kámo, že mi po nějaká čupka sváče a úplně prosím, nedosáhnu ještě blíž na nic. Já ho tak nenávidím, on je tak odporný a jak smrdí, ale co, fakt mám taky, to mám sněn vždycky, to je epický jak svině. Jsi tak sexy. Ne, nejsi vůbec sexy. Kdybych říkala, že jsi sexy, tak by to vypadalo jinak a řekla bych ti. Opaté. Víš, baby. Ještě nechutný, ty vole. Já chci strašně moc vykouřit to tvoje péro. A chci si to. Ale tohle mě nevzrušuje. Víš, mi vzrušuje, když mi nadává, kam jsem odporný zmrt, popravdě. Dej tu držku dál, kurva. Z celýho. Úplně celýho. Fakt, hrozně moc. Ale! Odjeď, odjeď, králo! To nechci! Prostě, a její srdce prostě říká, ty ho chceš? A ona prostě nevědomě prostě říká, já si tě vezmu a zmučím tě! Chápeš tě, jo? Jak to asi zní, bro? Fest vytočená jsem z něho. Fest vytočená. Fest vytočená. Však bude to taky žer na streamu, ne? Nebo aspoň teď, nebo aspoň když jsi žral? Už nej na streamu, no, je alert. Modi, udělej to slovo alert. Jak tam říká, opate, chci ti vykouřit péro. Zase cvíš, jak se hejbe, kámo. Sorry, kámo, ale to je podle mě moc tryhard. To nemám dělat na reakci, kámo, místo toho, abych žral, nebo se brkal. Jako říkal, budu profesionální streamer. Jako co to je, kámo, jako ležit. Jako, sorry, to jako kuka na mě auto dělat. Co to je, nebože, ty vole. On je ze mě úplně hotové, já si myslím, opate, že ty mě chceš. Ty jsi do mě úplně hotovej. Baby, nejsem. Tak to přiznej, prosím tě, budeš tady říkat, jak tě nepřitahuju a kde jsi, co jsi, bla, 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 ale koukáš tady na mě, ježišmarja, ještě to je tvůj usměvatý očička, ježiši. On mě úplně miluje, kámo, nelečit. Ale jako jo, já to přiznávám, nelíbí se mi ty děvko zasrana, máš to. Asi se mě úplně vystříká. A ještě mi řekla, ono mi řekla, kámo, baby, oh my god. Přiznávám, že se mi nelíbíš. Ne, jako, objektivně je to hezká holka, hrať. Ale kdybych řekl, že to je hnusná holka, tak bych hal. A já jsem nikdy nehal. Víš co, vím, jako objektivně hezká holka, ale pro mě u holky nezáleží pouze na tom, jak vypadá, ale hlavně o tom, jak se prezentuje. Jde mi spíš o to, co má na srdíčku. Jde mi o to, jaký je to člověk, jaký má charakter a jakou má duši. To je pro mě důležitější. Ty jsi normálně nerd, nadržený pejsek. Kdyby jsi tom nemluvila, tak proč ne? Hele, kdyby nemluvila, byla by hodně hezká. Jak se prezentuje, tak to musíš koupit off, aby spod. V úterý dojde na točky, už víme, která bije. Ty prase nadržený. Však v úterý, kamaráde. Dneska jsou točky, dneska je neděle. Top 5 lží. A jako jo, jako nevím. Hele, takhle, kdybych byl někde v baru a byl bych hodně ožralý a ona by tam byla a byla by tam sama a rozuměli bychom si, asi bych neměl problém jí třeba dát pusu. Ale myslím, že u toho by to skončilo. Hele, co si budem, chtěl bys jí šukat? Já nevím, hele. Já bych jí spíš chtěl jenom vylízat, kámo. Já nevím proč, kámo, mě prostě už nevzrušuje šukání, já prostě jsem už lízač. Tady bez tak. Top 5 snů nedala by ti šanci. Tak vy si neptáte, jestli mi dala šanci. Už máš úplně uděláno ze mě. Že jako já mám rád streamování. Tak proto jsi tak vylízanej, no nic. Ale by byl takový profí, no, že tady nebudu svrkat jíst. Dane, teď jsem prizol v kocku omylem. Takhle brzo jsem se nikdy domluvil si něco s tím bruškou. Nemůžu vnímat, já vlastně. Mel by si skill a coaching od jednoho z nejlepších v lehký vaze a byl by S-content. Ty musíš přerážet do vzduchu. Jo takhle, jakože to je S-ex. A to je na reakci tyka. Co to dělám, kur... Snížil, jakoby. To se ptám furt jak kok. A Jolí píše, OF čupka. Čekaj, jak ty moje stračky můžete někdo koukat? To já nechápu. Poprvé, co vidím celý své video a je mi na blití, kámo. Já na své sračky nekoukám, prostě utřít, spáchnout, no. S Brichtem jsme domluvený. Za dva týdny jedu k němu natočit podcast. Nepravda, Leo Brichta podcast. To není pravda, nenapsal mi, takže ne, počkáme. A s Leo Brichtem, Leo Brichtou, ano. Napsal, že netrénuje. Ale že mi kdyby podat nějakého cítka, že mu dá parek. Dala reakci a začala tady masturbovat, protože jako zrovna se mi chce, chápeš? Neudělala bych to. Je přijímám, ona mluví, ona se tady můžu a sleduj to. Pí, ale, čau, čo to? Všimni si to? Bovat, protože... chápeš? Neudělala by. Ona určitě řekla nějakou sračku a pak to zpátečně mutnula. Aha! Sračku? Ne, já nemluvím vůbec absolutně žádný sračky. Ale zajímalo mě, co vám řekla, kámo. Umíte jí odezdělat zrtu? Čistě prostá fakta a důležité informace. Ale některé věci bych říkat neměla. No jasně, kámo, to se dělá reakce. Že tak umíte jí odezírat?
za dva týdny jedu k němu natočit podcast. Já jsem mu dneska psal, jestli by mě chtěl trénovat, on napsal, že... Kamá to furt pouštím do kola, co ti jebe? On ani řekla teďka, moment. Ještě jde na stream. Takový profí, že to je... Ježišmarja! Jure, jsem je úplně hotové, já jenom začnu skákat a už si představuji, jak mu skáču na pevu, jo, to by si chtěl, co opate, aby říkala, jo, baby, opate, jo. Jako, asi bych to neodmítl, jako. s Brichtem jsme domluvený, za dva týdny jedu k němu... Co tam je, kámo? Já jsem mu dneska psal, jestli... Nemůžu to ukázat, chápeš, kámo, to je dost jako TOS, jako nebezpečný. Trénovat, on napsal, že netrénuje. Je to jedno, vole. Necháme to. Reakci a začala tady masturbovat, protože jako zrovna se mi chce, chápeš? Neudělám. Jo teďka, já jsem k***. Teďka mluví, sleduj to. Protože jako zrovna se mi chce, chápeš? Čme mluví? Neudělala bych to. Nevím. Že jíst na streamu a masturbovat na streamu je to stejný, co? Ne, je to úplně naprosto to stejné. Jíst na streamu a masturbovat. Je to stejné, pořád jde o nějakou potřebu hladu, uvědomuješ se, jak jsem hladoval? Přesně. Není to stejný, protože já, kdybych nejedl, tak umřu. A ona, kdyby neměla sex, tak neumře. Tak je to potřeba hladu. Ta, uvědomuju. Ona taky je ta na videu, to je pravda. Ovládá moje k***čka, moje pipinka, hej, prostě ona je hladová non-stop. I teďko mi je hladová, a vám co dělá? Počkej, ona mi zajímalo, jestli je jiný, anebo autý. Co myslíte? Já jsem nadržená non-stop, jenom když mě kouká. Jsem nadržená non-stop, takže to není kvůli tobě. Nemyslíš si. Jak už jsi zmyslel, že jsem s tebe úplně odvařená? Ale pravda je taková, že vůbec, baby. Vůbec. A říkáš, že i teďka, kámo. Já nevím, jak fuj, zase prsty v puse, fuj, to je fakt nechutný, kámo. To je úplně nezdravý. Stoupně si, more. Kámo, nic to se mnou neudělalo. Ale to se mu nehnul, jakože fr. Ani to se mu nehnul, kamaráde. Hele, že mám nervá, tričko. Potom je z tebe úplně hotová. To je pravda, to je pravda. Já jsi směl jak čivava, jsi se ho dal na břicho. Jak jako? Ani nestojí, ani ses neposral. Menší kopeček tam je, taký polstoják. Ne, to je můj default, kámo. To je default, chápeš? Abych jí ovládla, no tak... Co já věčet? Jo, okay, takže prostě okay, si uvědomuji, okay, že tohle je kritická životní situace a taky se snažím ovládat se. Měl bys to zkusit taky. Hej, jak to je konec, to je hrot! Co? Že jo, okay, si myslím, že by si měl tady na tomhle zapracovat. Ne. Nehledě na to, že jsem to jídlo aspoň někdy by aspoň to jídlo ukázal, co si jedl, že jo? Ukázal, kámo! Jedl, mluvil jsi tam s plnou pusou. Ok, promiň. No, prominu to, královna ti odpustila tvé hříchy. Ale budíš, no. Jinak asi ti nemusím říkat, ona je fakt debil, co je, nebo kdo je transexuál, můžeš si to... Třeba nej... Mohli bychom si porovnat, kdo z nás je víc debilní, jestli já nebo ty. Řekla bych, že vedeš. Aspoň v něčem jsi lepší než já. V tom bejt větší debil, protože já... No tak teď si mě teda vůbec nešetřila, Veroniko. Aspoň něčem seš lepší než já, v tom, že seš větší debil. Tak tohle se používali, kámo. V sedmý třídě, myslím. Co to kurva, ty vole. Co to je? Ale tím... Verčo, vyzývám tě na návštěvu Ústí nad Labem, dáme společný podcast a točky na streamu. Jestli chceš, můžeš tady uspát u mě. Ale ne u mě v posteli, můžeš spát v kuchyni. Máme tam gauč. Hodně nejsem. Není tak hloupá, chápeš? A můžeš se o tom i něco nového dozvědět. Myslím, všiml jsi, jak se chovala slušně na tom prvním videu a teď se chová úplně jak ty. No protože... Hele, neříká se nadarmo, že ty jsi jakoby součást pět lidí, s kterýma nejvíc trávíš čas. Okay. Já mám to, že jako nejvíc. Tohle je fakt divný, bro. No a jakoby ty asi nemáš úplně znalosti ani co se týče jakoby těch společnic, které vlastně no, cestují. Jestli, že nemám žádný informace o společí, co si... Je ty jak opice, ale kámo dobrý, kámo, nevypadá jak opice. Jako kámo... Kámo, jenom je bráně, chápeš to, a ta děvka s tou vůbec neváží. Postav sa a dej webku k její hubě, názov videa Foxová má vyhulila. Jak jako... Je to jako myslí... Napadá bože, co? Nic, kámo. Skrý se to vymyslil, mě genius. No, objektivně musím říct, že jí to sluší.
Ale nevím, jestli tam někdo nažavuje frndu, ale vzrušuje mě to. Jo, ona to dělá, protože vás to vzrušuje, čet. Já tě vzrušuju. Ale ne mě, ještě kráva, ty vole. Ona nevidí, kámo, že to čtu z chatu. Já říkám, ono, protože vás to vzrušuje. A ona, já tě vzrušuju. Co říjeme, ty vole. Ne, se tady to říkám monsters. Vy jako na to koukáte a normálně si třeba hodíte teďka nad tím. Nekriticky bych jí dal asi... I zdalo se mi to, nebo jsi v tom streamu i... 9 bodů ze 10 dá. Kámo, ale to nepadá, že to je alert, ach jo. Že objektivně je hezká. Nejenom, že jsi jedl, smrkal, ale ještě... Což samozřejmě třeba Kyo je 10 ze 10, ok? OMG, hej. Prej je to stejný ext dlouhé OMG. OMG, to není O, to je O, je to jako OMG. Já jsem taky myslel, že to je OMG, a ono to je jakoby OMG. OMG je tenhle OMG, OMG. Pane bože. Bože, možná, to jak jste byli. Tohle je OMG a tohle je OMG. Společnic, které vlastně cestují do té Dubaje a to jsou reální věci. Jestliže nemám žádný informace o společnic, co cestují do Dubaje. Prosím tě, všichni mají informace o kur... Ach, pane bože, já ne. Hej, všichni se zajímají o kur... Já ne. Ty neříkej mi, že ne. Já nevím, ne. Že neskušenosti s kurama, hej, prosím tě, opate, zrovna ty takovej nerd. Co ty vole? Co to kur... Změr. Já jsem, kámo, nikdy jsem neměl placený sex. Ani jednu za svůj život. A to přísahám. Ano, byl jsem, ano, to je pravda. Nikdy jsem neměl placený sex. Nikdy jsem nezaplatil za sexuální aktivitu. 4x za svůj život v Gold Fingers. To je a už to z něho leze jak z chlupatý deky, takže na striptýsku si byl. Ale protože já jsem tam nechtěl, kámo, reálně já jsem o to vůbec nestál. Já jsem se tam nudil, kámo. Já jsem tam byl s Valerí a hrál jsem tam Clash of Clans, chápeš? No jo. Tak tam byly ty děvka a tam na mobilu, kámo, říkám, jo, super, no. Ale to bylo protože mě tam tahala moje tehdá přítelkyně, byla to Valča. Ona mě tam brala, ona tam chtěla, abych tam chodil. A ona mi všechno platila. Takže já jsem tam asi šel... Ty kraso, hej, ty se vážně, reálně chlubíš tím, že ti všechno platila kunda? Co? What the fuck? Tak já odcházím, ty vole. Let me be your sweetheart. OMG! Ty vole, má výborně, kámo, ty těhotenský kraťásky. Fakt jí to sluší. Cože? Co to? To mě poser. Ukaž tu prdelku. Ty se fakt reálně chlubíš, kámo, tím, že tě normálně platila kunda ještě ve stripači. Ježišmar. Ty vole, to je sen, bro, moje vlastní holka mi kupala striptýs, kámo, pane bože. Ježišmar, jak bych se z mi vůbec mohl líbit. Ježiši Krista. Hej, ty vole, tak to je extrém. Já chodím na striptýsky, kámo, a vždycky platí typek, to je úplně jasné. Jak to, ježiši, hej, to nemůžu, to normálně nemůžu rozdýchat, hej. Ty, čo, ještě řekneš, ježiši, že hej. Platila všechno kunda, hej, normálně, tak tohle už je moc, hej, ty vole. Takže no, jako, tak... Če, co jsem měl já, když jsem o to neměl zájem, a já jsem ani o to neměl. Če, víte, kolik to stojí v Goldfingers, tam bez píči stojí třeba Coca-Cola 200 korun, nebo malý pivo 200 páďo, a to si nedělám píču. Ten má je kámo v centru a fakt to tam je drahý jak svině. Fakt to tam je drahý, jako já bych si to v životě nekoupil. A když mi moje holka říká, něco si vem a to zaplatí, tak co mám říct? Blbej, kdo nabízí, blbější, kdo nebere. A teď já jsem prostě kámo pracoval, víš co, já jsem kámo 85 na hodinu. Takovýho týpka bych určitě doma chtěla, ty pičo. Já jsem nechtěl chodit, kdybych si mohl vybrat, nebo jako moc se vybrat, jo, ale... Já jsem tam nechtěl chodit. Ne, takže ty jsi tam nechtěl chodit. Ježíš. Ale to je pravda, kámo, fakt jsem tam nechtěl chodit. Ne. Ona tam chtěla jít hodně, tak jsem šel taky, víš co. Není to ale, že bych chtěl. Neužil jsem si to, pičo. Neužil jsi se, jak si to nemůžeš užít, hej, kunda tě vezme do stripu, hej. A ty vole, ty řekneš, že si to neužiješ. Jako jo, užil jsem si to, kámo, byla to bomba, kámo. Tam byly taky hezký, kámo, ukrajinský blondýnky, mladý, tedy, kámo. Já nevím, třeba bylo 19, už měli umělý kozy a byli fakt, kámo, skvělý, to je fakt skvělý, kámo, bylo to. Ale prostě, nevím, mě to sralo, že jakoby, jak na mě tancovali, tak já jsem pak chtěl pojet, ale nemohl jsem. Což mi prostě tiltilo, že jo. Ten ksicht, osel.
No nic, Goldfingers je hračkářství pro dospělé, prostě nebe, no nic. Oslíku, klid. Ještě se necháš pozvat, ježišmarja, ty píču, kam ten svět spěje. To říkám celou dobu to říkám a teďkom dochází reálně na má slova, že... Je to teda jsme opatý děvka a zlatokopka, proto ten název? Muži jsou zlatokopky a že tahle společnost se transformuje a jde reálně solidně do... Kámo, reálně není náhodou fakt ten, že holky si stěžují celou dobu, že to má být, kámo, vyrovnaný. A že kluci se mají, nebo holky se mají být rovní klukům. Tak jak to, že najednou je to nefér, když kluk se nechává pozvat holkou. Ale vlastně to je taky, jakoby balanc, ne? Když jakoby chtějí balanc a rovnováhu, tak by to měli chtít se vším všudy. Fr, kámo. No, neví, co chtějí, protože oni chtějí totiž, aby to byl balanc, ale jenom v těch věcech, které jsou pozitivní pro ně. Tak to je. Víš, oni jakoby chtějí, aby byla rovnoprávnost, ale jenom v tom, v čem oni to mají nevýhodný. V tom, čím oni to mají výhodný, a.k.a. je třeba to, že nemusí nic platit, tak to by se mělo zůstat. To ať je stejný. Jako fero, kámo. Co má ten krk? Venom. Katio 18, díky za 50 korun. Takovou ženskou bych zavřela do sklepa. No, to je holka. Kolik tady je holek ty kapčetu, kámo? Když všechno platíš ty, tak si koko, že si necháš využívat, když se necháš pozvat holky, tak si zase koko, že si neplatil ty, nedá se vyhrát, GG. Jak jo, kámo, podle mě, kdybych řekl, že jsem jí pozval já, tak ona řekne, že jsem koko, že se nechá využívat ty holky. Fr. Je pičovina, hovoríš, jako keby byly všechny ženy rovnaké. Fr, kámo, fr, Meisterus, si tu more. Co? Tady, je tady Alexa, Týnule, Michalka, Nikolka, Adélka, kámo, chat, ono tady oficiálně je, asi 10 holek. What the fuck? No prdele, ty vole, jestli mi tohle ještě bude někdy někdo vyvracet, hej? Tak teďko máte reálně... Máme tady novýho Saba koukal, opět! Kluzi, kluzi, já bych šukal, až bych koukal, kluzi, nový kluzi. Prime Sub od Davida. Davide, díky moc za tyho Prime Suba, vždyť si se toho vážím, díky Davidos. 186 David, díky, díky. Reálný důkaz toho, že prostě má slova, jsou reálné fakty a poznatky, ty vole, z mého vědění. Hej, no tak to je... To je tohle, to je vrchol všeho, hej. Neplatila mi sex, platila mi jenom tanečky privátní. Erdík má zkušenost. Tak tam se ani nedá platit sex, neví, tam jsou jenom tanečnice, ne, ty vole. Ježíši Kriste, ježíšmarja. No. To je rozhodně ne tak velké jako hokejisti. Věřím, že ne? Oh shit, takže ona vyflamila všechny nerdy a pak vyflamila hokejisty ještě. Určitě nějaký... Ne, určitě ne. Jaký hokejista? Ublížil. Já ošukali a prostě taky... Ne, neublížil mi hokejista. Myslíš, že ještě má něco o tom, kámo? Proč mi mě jako League of Legends zase, hráč, tak, kluka z Ústí nad Labem v České republice zajímalo, jak fungují společnice v celé době. K čemu mi to je takhle? Jako tahle informace je hodně důležitá, aby si věděl, čemu se máš vyvarovat a pak si podle toho vybíral hoko. Nikdy třeba nevíš, hej. Zamiluješ se a zjistíš, že je to k***a. I takové případy se děje. Očisti svou energii od toho, že nejseš pořádný muž a necháváš se zvát od kundy. Hej, tohle to je ostuda největšího kalibru. Amen. A to ještě nevíš, že mi zaplatila 4 dovolený, ty vole. To si zatím ví jenom, že mě pozvala do stripáče. Počkej, kámo, zjistíš, že mi zaplatila Dominikánskou republiku za 80 tisíc. Ty vole, to se posere. Jo, a věř. To zapálí pod prdu, kámo, očisti mě. Bude to bolet tvé srdíčko, takže říkám ti... To se mi ještě bude 4-hodinová reakce. Opat jedno. Žádná z mých holek nebyla. Důvěřuj, ale... To je pravda. A proto je důležité udržovat. Jo, víš, kolik týpku si myslíš, že jejich starý nejsou k***y, kámo? Ach, bože můj. Ale víš co, já to chápu. Já to, já normálně, reálně, já to chápu. Žádná z tých holek nebyla k***y. Ale kámo, necháváš se zvát od kundy, hej, takže pro... Ježišmarja, ty vole, jak ty vůbec... Víš, nemůžeš ani vyslovit aujaška, ty vole. Jaaa, zpět na severka! Ona jsi mi vynadala, že to neumím vyslovit, aby toho se spletla. Už se jdu. Ty vole, jak ty vůbec... Víš, nemůžeš ani vyslovit aujaška. A nic! Aljaška, prostě, bože můj, ty jsi úplně, ale úplně mimo, tak pochybuji o tom, že ty bys si byl schopný přijít na to, jestli tvoje stará šlape nebo ne, ty vole. No tak to je extrém. Foxovica! Vždycky jsem měl jenom slušný holky. Obraz, slušný holky, ježišmarja. A informace o tom, co se děje doma a ve světě, Rosnička.
Veronika. Já jsem normálně, guys, úplně hotová. Já to normálně jsem úplně čistého, fakt. Já jsem normálně úplně hotová. Já to musím rozdýchat, musím si tady zacvičit jogu, hej. Tohle to je fakt psycho. Kam viděl jsem Belbuda? Namaste. Tak, ty normálně tohle to mě úplně odstřelilo, ty vole, mimo tuto planetu. Informace. Oh, rosička. Tak dějou těm holkám, protože se vybrali za nějakou finanční odměnu, tak se prostě nechají takhle. Já bych šukal, až bych koukal. Tady ale je fakt úplně slušná to první video. Brutálně, kámo, tady je úplně slušná. Je to ayahuasca. Borka může chodit jen se Standou Lukešem. Kámo, Standa Lukeš je dobrý kluk. Já ho sleduju, kámo, já ho, kámo, mám jako novináře. Novináře v Influ setě. On tam vždycky dává všechny novinky, kámo, co se děje na CZSK scéně. Každopádně tohle... Ale mi to je jedno, kámo, co dělá, co chtějí, že jo? Pohodě. Hej, mi fakt reálně zajímá. Viděl jsem píču, dokonce je tam dvakrát. No nic! Malo, jestli opady přímo ten týpek, ty jo? Který ne. Přijde za buchtou a řekne jí, hele, lásko, víš, já mám takovou hrozně jednu velkou úchylku. A to je taková, že bych si hrozně přála, aby si mě poslala. Poslala by si mě, prosím. Co to? Abych to hrozně chtěla. To není moje úchylka, reálně. Hovoru, že bez tak se chce nechat... Bez tak! Nebo nechal se poslatku, podle mě 100%. Nenechal, kámo. Ne, nenechal, hej, tak o tom silně pochybuju, silně o tom pochybuju. Hej, momentálně teďkom jsem si myslela, že seš jako prostě mega divnej, víš co, prostě jo, hele, prase totální, ale ty vole, ty seš ještě navíc zlatokopka, zlatokopka prostě, panská dívka, ty vole, no tak to je extrém. To taky bude. To trefil, ale... Kámo, nikdy se nebyl na***a! Nechal jsem si za prdele jenom jednou za svůj život, chápeš to? A nelíbilo se mi to. Já nevím, nelíbilo se ti za ní prdele? Já si myslím, nelíbilo, že... Nelíbilo, fakt se mi to nelíbilo, kámo. Ale možná bych to zkusil klidně znova. Ale chtěl bych o tom vidět, kámo, že to bude chystat, víš co? Protože tehdy, když jsem to zažil, kámo, tak jsem nebyl informovaný a byl jsem třetí den bez sprchy a bylo to v létě. A nebyl jsem oholený. A říkám ti, že jako ten pocit, když jsem věděl, že ta týpka tam cítí, kámo, moje jako výpary a že to asi není úplně jako lahůdka a to mi prostě, mě to úplně zkazilo ten zážitek reálně. Když jsem prostě věděl, kámo, že tam prostě mám pot, víš co, v tom vole žďulku, v té kapse takový. Ale klidně bych se to zkusil znova. OnlyFans holky jsou úplně největší šrot a trosky. S takovýma kundama chodí jen ubožáci, anebo týpci, co mají doma ženu a chtějí mrdat na tajno. Ty prostě, ne. Jak ty, ale já třeba tady tohle... Čím víc křičíš, tím víc víme, že to je pravda. A tak kámo, nechci, aby si myslel, že žeru hovna. Já to nepodporuju, ne? Vlača tě pochcela. Ale kámo, chcanky jsou úplně něco jinýho. Rozumím. To je pravda. Tomu, no to je, ale no. Samozřejmě každý má svůj vlastní svět, svou vlastní realitu a svoje vlastní hodnoty. Vidíš, girls? Takže tak. Vidíš, girls? Zvlášť se mi to, nebo jsi v tom streamu i prdnu? To je fakt normální. Jsem se usmívá, ne? Kamaráde. To se já nechce. Pokud chceš, aby brznul vlastní. Já to je synchronizovaný. Týmu i prdnul. No nic. To je fakt hrozný. Jsem se usmívá, ne? Kamaráde. Já to usmívá se tam, kamaráde. Kámo, já se neusmívá. Strašná. Takže tak. On si fakt reálně říká, ty vole, bez tak se mi to zdálo, že jsi prdnul. Ale ne, on si vážně usmívá. On si fakt usmívá. Píčika, že si prostě usrat. To je hrozně. Ty hovado! Nechutné, fuj. Aby ses příště posral. No wow! Hej, zdálo se mi to, nebo ses v tom streamu i prdnul. Tak to už byl úplný konec. Ne, už jedla, smyká, jako alergie. Ale ještě k tomu navíc mám pocit, že jsi tam i prdnul. OMG, hej. OMG! OMG! Na mou osobu, kdy se máš potřebu vyjadřovat k tomu. A hej, on si fakt reálně na mojí reakci. Prostě normálně frajer si hodil prdík. Prostě, to je masakr. To je prostě psycho. Prostě reálně si usereš prostě v živém vysílání. Prostě přímý přenos. OK. Víš co? Hej, víš co, opate? Hej, po tomhle, co seš prostě panská děka, už mě asi nic u tebe nepřekvapí. Už nic, hej. Tak dobrý. Tak to tam doslova si... OMG! Tahle společnost jde úplně reálně do p***le. Ale že fuck. Kamo, takže tady je, kamo. Já, slušný pracující člověk, co prdí, versus
OnlyFans šlapka. Jaká OnlyFans šlapka, jako co bys můžeš říct, já jsem taky slušně pracující žena. Jako jo, kámo, víš co, ona prostě, kámo, prodává videa, jak si prstí, vole, prdel. A mě řekne, že jsem, kámo, neslušně, protože jsem si prdnul. Nedrž píču o tom, že nejsem slušně. Co ona tam má prostě meníčko, kámo, jak v restauraci, že za $2 ti pošlu video, jak si strkám, kámo, prostě tady, kámo, himalajskou sůl do zadku. Za $2, víš co. A máš, vidíš tam prostě, jak si to tam reve, bro. A mě pak, tady si prdnul na streamu, kde to je zadarmo, tak jsem nechutnej. What? Už ji to vrtá hlavou, no jasně, že vrtá. Žena. Kámo, jako kdo určuje, kdo slušně. Víte co, já mám úplně na párku ty vaše slušný práce, hej. Stejně jsi prostě čurák, chápeš? Stejně jsi čurák, který na streamu necháváš se živit týpkou, ty vole. A nejsi schopný prostě se postarat o ženu. A nejsi schopný být prostě pořádný chlap. To bylo tehdy, kámo, teď bys to samozřejmě nikdy neudělal. Luky, nejde za měsíce, právě sám, děkuji. Ty by časem hotový. Vlastně jsi prostě úplný totální hovado. A budeš ještě říkat, že vlastně mě přitahuješ. Hej, já jsem normálně úplně, že fest vytočená, hej, no to je prostě příval a nával emocí, ty vole, jak příliv a odliv, hej, to odejde, ty vole, a hned na to přijde znovu, hej, normálně úplně mi to drásá nervy, ty vole, tady tohle, hej, normálně mám pocit, že mi asi normálně za chvíli se vybulí moje oční bulvy, ty vole, z tohohle, no to je prostě extrém. Do prdele. Pan bulva, i vy já, protože jsem si prdnul a vysmrkal jsem se, tak jsem, kámo, prostě špína, ale co tak... Já prostě co tady, kámo, ty vole, vůbec nevidím, to nevidím. Katastrofa. Má pravdu ona, ale já nevím, kámo, reálně mě nevadí, že já ovko, kámo. A co holky dělají, co chtějí, víš co? No výborně, konečně, ať si každý dělá, co chce, já tě taky nesoudím za to, že prostě... Kámo, soudí mě za to, že prdím vád, jakže mě nesoudí? No. Nemá pravdu, kámo. Já ji vůbec nesoudím za to, že dělá ovko, kámo, mě to vůbec nevadí, reálně. Protože tím ovkem, tak ona nikomu neublížuje, víš co? Kam se hrabou holky, slušný holky jako já, že jo? Ale prdět, jo, na veřejnosti, já s tím je úplně zcela v pořádku, že jo? A pohoršovat takhle okolí. Vrchol. Na veřejnosti bys si nikdy neprdnul, chápeš? Ale... Hej, tak o tom silně pochybuju, hej, o tom silně pochybuju. Mám už nohy? Okolí. Vrchol. Na veřejnosti bys si nikdy neprdnul, chápeš? Ty vole, sledujte chat. Co je dobrý hřiby má, kámo. Dej ty špinavý pracky dolů! Ale... Hej, tak o tom silně pochybuju, hej, o tom silně pochybuju. Víš co, kdyby tady někdo byl, tak se taky neprdnu, kámo. V jeho přítomnosti. Ale když jsem sám a tady je tam ta kamera, já si prostě neuvědomuji, že tady někdo je, víš co. Někdy jsem si třeba prdnul, že tady někdo byl, ale to mi to ulítlo. A kámo, já to nevím. Musím říct, že po hodně dlouhé době já nejsem nadržená normálně, ne, já jsem tak vytočená, že normálně veškerá moje sexuální energie odplula někam, ty vole. A to je pravda, no, už se dlouho nekroutila. Ona fakt není nadržená, kámo. Tak to nic, no. Na Jupiter, hej, fakt, protože tohle z toho normálně, ježiši, hej, normálně nejsem nadržená. Hej, normálně opak mě připravil o mé libido. Prostě on mě připravil o libido právě teďkom, hej. Můj život je v koncích. Můj život je v koncích prostě. To je ten můj účast. Když ostatní streamer říkají, připravil jsem holku o libido, nevadí. Nejvíc antisexuální kluk na světě. Neuletl prd. To mi neříkej, že oni to fakt drží takhle. A co já řeknou? Kluci, ty do prdele, ty hromadu promrdanýho masa. Mikrofon, fuj ty haxny. Já nevím, můžeš se třeba zeptat Agraela, jak to on dělá s prdíkama. No kámo, já jsem nikdy nešel Vojtu si prdu na streamu. Jak to kurva dělá Vojta? Myslíš, že má třeba nabindovaný na klávesnici třeba, že zmáčkne P a že si mu ten mikrofon a nenápadně se prostě to pustí? A nebo že má nějaký filtr na mikrofon? Že mu to mikrofon nesnímá? On má dobře nastavený mikrofon. Kámo, ale to nemůže si nastavit nějaký antifart, kápeš, systém. My máme stejný mikrofon s Vojtou a potom máme stejné nastavení, kámo. Filtr na prdel, má na to prachy. Jde o propustnost na decibelech. Ty jsi zůstává jediný, komu to ty prdy snímá. On pustí random alert a usere si. Bohatý lidi neprdej. Co stačí? Možná kdyby si ten mikrofon nestrkal do prdele.
Caps piknul Lušna na midu na LEC? No way. Real nebo fake? LEC? Fakt, že jo, kámo? Caps piknul Lušna. Lol? Lol. Když si dostaneš prda, tak to nejde slyšet. Jo, to jsem vždycky dělal, když jsem byl u holky. Byš tady byla holka, když jsem třeba taky byl postelý, kámo, a nenápadně jsem jakoby udělal takhle, tak jsem třeba ležel a udělal jsem jakoby. Takhle jsem to otevřel, víš co. Ale pozor, naopak, občas, kámo, to právě jakoby ještě víc jakoby to jde slyšet, když to takhle uděláš. Víš, že se jakoby takhle prostě posuneš tu prostě půlku, prostě uděláš. Kamarád mě na střední naučil věc, která mě provází životem. Prostě sedneš na kraji židle, abys ten prd rozpůlil, anebo se lehce nadzvedneš a pošleš ticho šlápka. No podle mě to není zdravý, kámo, protože ty když sedíš a pustíš ten prd a máš jakoby prdel na nějaký stěně, tak ten prd se vlastně instantně odrazí a jde ti zpátky do zadku, ne? Ready nebo fake? Protože když si třeba sedneš na zem a prdneš si, tak ten plyn jde jakoby do země a hned se odrazí zpátky. What? Jo, můžeš si normálně hodit a zeptat se všech streamerů, kluci, jak to děláte, když se vám chce... Ta země ho absorbuje, jakože to projde, jo. To je plyn, ty čuráku, ne balón. Prostě prdět, jakože zadržíte to, nebo co uděláte. Hej ty vole, ty jsi mě vzal tolik životní energie, hej, já to tady musím začít čerpat. Bude, že ty holky potom je furt jedou, ale tak protože kámo, už nepřemýšlej, nedělá ti to dobře. Pokud ten prd budeš držet dlouho, tak vyjde pusou a to nechceš. Co, to je fake info na 100%, kámo, prdy nevychází pusou. Plyny nejsou kurva tvůj materiál, jebe ti. To je real? To je pravda. Počkej, je to fakt pravda, kámo. Jako když to dlouho drží, tak si vyjde pusou. Real, jo? WTF? Real, proto ti smrdí z držky, jak slonovi z prdele. Proto mě, kámo, nesmrdí z držky. Ty do prdele, ty hromado. Musíš to držet 14 dní? Jo, stává se mi to na pohovorech. Jakože ti vycházejí, kámo, z huby. Chápu, proč říká, že jsi žnustý jak píča, a co to ještě, pane? Co jako děláš, Štěpáne? Co tady posloucháš? Co tady jako co mi tady kámo posíláš za sračky? Víš, že to vysvětlit, kámo. Jak dlouho to tady už posíláš? No dobrý, to je dobrý, kámo. Ten krk jak grznár? Co tomu fakt věříš, ty koko? Tak já nevím, kámo, když píše 15 lidí, že to je real. Proč jsi udělal takhle to V? Není to poprý, už to posílal několikrát. No já jsem se to taky všiml už čet víckrát, ale neukazoval jsem to. Už jsi dneska hrál Bravko? Ještě ne. Fuj ty haxny. Vodexa, dík za 10 měsíců. Lukina, dík za 2 měsíce ještě jednou. A it's me, opice. Dík za 2 měsíce, díky. Extrém. Kámo, ale si, čas, že jsi mě, kámo, líbí se jí to, nebo ne? Vidíš to taky? Já čo doufám, že nežiju jako v nějakým fakt nějakým... Ale je, kámo, je taková zašklebená, vidíš to? A co, kámo, nebo nějaký vest jako s tím snu? Jako zažila jsem hodně, ale tohle to opět překonalo všechny mé představy. Já jsem byl překofejnovaný, kurva. Bys mohl příště sít odskočit, že jo, ale... Ty jo, jako reálně? Myslíš, že víc si to sluší na tohle video, kámo, na té druhé reakci. Což taky mi přijde, že to není náhoda. Ten culík, kámo, ty vole? Je ten outfit se mi líbí víc, kámo, že tady ten. Ne, prostě, kámo, je to osvětlenější. Kámo, proč by najednou... Ty vytíráš prdel kapesníkem. Jo, jasný, to jsem, no, jsem udělal, kámo, jenom jednou. A bylo to samozřejmě fake, dole jsem měl Nutellu, kámo, pod stolem. Ale v pohodě. Jinak samozřejmě, že ženy to mají v určitých... Jako zas já jenom, abychom si to tady uvedli na míru, jo? Zas nejsem ten typ holky, co prostě není schopná jako taky někam nějakého týpka pozvat, ale... No, ne, prostě já to fakt nechápu, já to fakt reálně nechápu, já prostě fakt to nechápu. Jak může se chlubit prostě tím, že ho bych to vzal 4x do Goldfingers? Já se tím nechlubím, kámo, ale ona řekla, že si nechávám nebo ne, já nevím ani proč jsem na to odpověděl takhle. Ale já si určitě nechlubím, jako mě to taky samozřejmě není jako, není to pro mě jako nějaký achievement, okej? Okay?
No, ani jednou v tom golfači nezaplatil vůbec nic, ty vole. Jo, ona ho bez tak, ej, to ty úplně za to kopka, ty vole. Jmenuje, kámo, tady ta cibulka, jaký? Jihihihi, nevím žádný trošičku, kámo. Jak se jmenuje účest? Je to cibulka? Neříkej mi cibulka, já. Drdol, drdol, drdol. Ty kocha, jsem jaký tady, kámo. Já jsem to přišel sám. Nice. Fakt, kámo, jestli to nebylo v chatu, až potom. No, tak se. Kámo, já jsem jak inteligentní tvor. Ty má, už do mě, už jsem v pohodě, už jsem mrtvej, kámo, už nekopejte. Tak jsem ráda, že jsi pochopil, že stojíš úplně za hovno, papa. To, že jsi byl šikanovaný za to, jak moc jsi krásný, možná kdyby jsi ještě zapracoval na tom akné, tak jako by to bylo o něco lepší. Ty má, už do mě, už jsem v pohodě, už jsem mrtvej, kámo, už nekopejte. Kámo, what? Počkej, ale vlastně ona kouká na to, jak já jsem koukal na video. Takže já reaguju na to, jak ona reaguje na to. Jak já reaguju na to, jak ona reaguje na to, jak já reaguju na ní. Ano, a teďkom koukám na to, jak reaguju na to a na to a na to a pak na tebe a na to a jsem úplně ztracená stejně z toho, že jsi prostě zlatokopká panská děvka, ty vole. Kámo, jí to reálně hodně dostalo, co? Že mi nějaká holka pozvala někam. No, ona už o tom mluví třeba 20 minut v kuse a nemůže to dostat z hlavy, kámo. Myslím, jak jsou holky hotový, kámo. Hlavně, že rovnoprávnost, musí to být vyrovnaný, my holky jsme stejný jako kluci. A najednou, holka pozve kluka a holky jsou z toho úplně vedle, jsou z toho úplně v píči, nedokážu to pochopit. Doma. Ty vole, já bych s ním tady podlahu vytírala, hej, fakt bych s ním si tady podlahu vytřela. Já už do mě, už jsem v pohodě, už jsem mrtvej, kámo, už nekopejte. Takže jsem ráda, že jsi pochopil, že stojíš úplně za hovno, pate. Na žádný, že ti nějaká holka dala víc, než ti dokáže dát ona. Žádný na Valerie, že má větší income. Takhle holky nefungují, kámo. Měl bys si se sebou dělat, ale jako... Vyním z tohohle vyním. Však si vem, jakou bídu za to dostával Bayer. Ale kamo, to je něco jinýho. Bayer, kamo, napálil svoji holku. A kamo, vzal si na ní hypotéku. To nemůžeš srovnat s tím, že mě vzala moje ex na dovolenou, kámo. Bayer doslova dal pecku na držku. A kamo, udělal kamo rodinný skem na ní. Celá jeho rodina si vymyslela, že potřebuje prachy od jeho holky. To je úplně něco jinýho. Co to kurva? Však tam kámo i jeho brácha, kámo měl od ní iPhone. Tak sorry, Vali dala bombu tobě, no, to je pravda. Protože neví, že si chodil s milionářem. No ona potom neví, jak se koval, o jakým valčem mluvíme. Pecku na držku a rodinný skem. Robin neměl od valče iPhone. Já nevím, jak se jmenuje ten brácha. Možná něco jo? Co je horší, když ti holka zaplatí jídlo, nebo když ti zaplatí sexem? Co asi bude ona za typ? Thinking face emoji. Jo, to je Adam, ten bratr. Ale tvůj bratr? Jo, jakože Robin. Ne, Robin neměl odvážit iPhone. Už to chápu. Já jsem kokot. I'm Lexilor. Díky za Prime suba. Díky. Vítej tady. Robin je frajer. Robin včera byl v anime baru. A koho tam potkal? Max Green, nečekaně. Max Green je prostě oficiálně správce. Maskot anime coffee baru. I'm Lexilor, díky za prajma, díky. Robin čas na party. Ten Robin, co ukázal péro? Co málem ukázal péro? Tvojí holku, do které jsi úplně hotovej a zamil... Hej, normálně mě fakt reálně zajímalo, ty vole, jestli normálně i tady tahle buchta ho živí, hej. Jestli ona ho... Já nemám holku a živila mě jenom... Ani neživila mě, kámo, holka. Prostě mě holka poslala do velu, kámo, je to reálně takovej hrot, kámo, pro lidi. Je to legit takovej hrot a takovej jakoby úplně skandál, že mě holka zaplatila do velu, že jenom se na to musí dělat reakce hodinový. What? Kámo, já to nechápu, co se to děje. To je fakt kámo takový jenom, to je jenom neskutečný, že to je jenom skandál, že mě holka poslala na dovolenou. What? Však to je hezky, ne náhodou, kámo, když holka něco zaplatí. Však kámo, taky Eva mi koupila kámo boty za 40 tisíc, žijte za 50 tisíc a co? Ale ona tě živila. Ale živila mě z toho důvodu, že ona chtěla. Já jsem řekl, Balčo, já nechci, aby se živila. A ona, já chci. Já ti prostě budu živit. Ty, hraj lolko doma, tady máš moji kreditku a běž se za svým snem. Vždycky má platit ten, kdo má víc peněz. Mě se zbavil, čo?
Pornohvězda a milionářka udělala charitu pro opatá, to je v Čilu. A hlavně, já jsem jí pomáhal s jím biznesem. Já jsem jí pomáhal s ovkem. Takže vlastně to, co, to kolik já jsem jí vlastně vydělal, tak ona mi vlastně dala co jenom pár procent z toho. Legit. Takže vlastně reálně ona na mě vydělala ještě. Vždycky má platit ten, jak se prostě domluví. Jako já jsem si nikdy, kámo, neříkal, víš co, zaplat mi tohle, kup mi tohle. Mně reálně stačilo to, že jsem měl, kámo, počítač, co jsem měl už tak. Takže jako Paša Biceps, kdy jeho manželka chodila do práce zatímco on se stal mistrem v CSku. Jo, to jsem slyšel, kámo. OP. Máš ji nádhernou. To nebylo moje video, vykretení. Přísám bohu, kámo. Ty jsi hodnotil péra? Jo, občas jsem, kámo, měl velký mobil a hodnotil jsem, rateoval jsem ty péra místo ní. A to mě docela bavilo. To reálně živí prostě. Jo, že opak řekne, tak... Bavila mě u toho ta kreativita, co má napsat. Když jsem napsal ta piha, jest, no, nevím. Plasko, pojď, zajdeme si někam a vole, platí všechno ona. Ježišmarja, ježiši. Počkej, cože? Reálně živí prostě. Jo, že opak řekne, tak lásko, pojď, zajdeme si někam a o... Ale vidíš, takhle si myslí, takhle si oni myslí, že to bylo, že já jsem řekl, pojď Valčo, jdeme někam a koupí něco. A takhle to nebylo, já jsem byl doma a Valčo mi třeba napsala. Dane, zítra přijď do Prahy, v neděli odlétáme na Kanárské ostrovy. A co jsem měl dělat? Měl jsem říct, nejedu, zruš to, když jsi to zaplatila. Co jsem měl dělat, chat? Reálně nikdo, nikdo by si nestěžoval, víš co, kromě těch lidí, co na to kouká jako třetí osoba, ten to se nemůže uprdele, víš co. Legit, kámo. O, a vole, platí všechno. Takže by někdo měl řešit, co kdo komu kupuje, kámo. Ona, ježišmarja, ježiši Kriste, co to je dneska s těma chlapama, to nejsou vůbec muži. Hej, fakt. Jakou? Kio? Vy už byste měli komunikovat rovnou se s chaturbejt? Protože já mít, já nejsem prostě nadržená. On mě připravil o to nejkrásnější v mém životě, o moje orgazmy. A mít takový... Nedělej! Takový... To je to ani, kamo, devil. Kamo, ona je, ona přišla o své libido od té doby, co slyšel, až mi holka zaplatila hamburger v McDonaldu, kámo. Jakmile slyšela, kámo, že mi jednou koupila holka Big Mac menu, tak od té doby, kámo, přišla svoje libido. Nedokáže to pochopit. Kámo, vidíš to? Ona má, kámo, tohle beru jako komplem. Měla mít takovýho kluka, to by se o ně starala úplně skvěle. Udělala bys tebe krasoně. Tohle jakoby z ní slyším, víš co, jakoby. O, prosím. Ano, samozřejmě, že se starám o svého kluka, samozřejmě, že i já si rozmazluju kluka, ale ne... Že má vůbec večer kluka, nebo ne? Ne, že to budu dělat jenom já, důležité je, aby i ten kluk si mě rozmasloval, chápeš prostě? Ježišmarja, pane bože, já to nedávám psychicky, já jsem tady úplně hořím, tady s tebe hořím. Dane, dej mi šanci. Máš si takový představu, jaký by to bylo mít prostě doma takovýho kámo krasoně. Který je prostě jenom zanedbaný, víš co? Jsem prostě takový homeless, který kdybys ostříhal, tak máš pět transformation a jsem úplně oh, hell, I'm sexy boy. Sračka, já nechápu, jak na to někdo může koukat na tyhle videáče, tak musí vidět, to jsou takový sračky, že mě jenom je trapně samotný muziko. Mě jenom je trapně, jenom to vidím prostě, nechci vůbec tady ukazovat na kameře, kámo, to je taková sračka. Co o sebe nestará, co o sebe absolutně nepečuje, i prdina, stříbe. Já se ani neuvědomuji, jakoby, jak to pak může vypadat, že jo, zpětně, ale fakt to jsou jako hovna. Prostě sebe prezentace 0-0, nic katastrofa, že úplně. Tak jako já bych tě takhle kopla do prdelky a řekla ti čau Pipi. Protože aha, Pipi! Protože to mít doma, to si nedovedu fakt představit, ježišmarja, hej. Bože můj, já fakt mám ráda čistotu prostě. To do mě! Kámo, čistota rovná se neprdět. Chápu to správně. Ne, tomu se říká prostě úroveň chování a prostě já třeba nejsem ani schopná před týpkem prostě se vyčurat třeba. Jako chápeš prostě, to všechno chce čas a posloupnost a postupnost. Kámo, však já už streamuju 6 let, to už je čas, ne? Kámo, jste měl usra na streamu. Vat. Ale mě, kámo, ono to vypadá, že si třeba myslíte, že tohle bych třeba udělal i v hospodě, prostě bych udělal. Hej, Leonko, poslouchej. Prostě mezi lidma, to já pochopitelně taky neudělám, jo, mezi lidma. Já prostě nejsem, kámo, prase, abych sral mezi lidma, ok? Já taky, i když jsem třeba ve vlaku a je tam někdo, tak si prostě neprdnu jen tak, víš co? Já jsem fakt slušnej, kámo, a sedím prostě, a i když třeba si potřebuji prdnout, tak jdu na záchod, kámo.
pustím vodu a teprve pak si pšouknu. V Anya Baru jsem si prdnul, kámo, a to jsem byl ožralý, ale. Kámo, měla by podle mě Veronika Foxová udělat reakci na Novbyho. Na to, jak ukázal péru na Steve. To by bylo, kámo. To je bahutová. Pane bože! Tak kámo, kdyby viděl tu posranou prdel. To je vole! To je byla nadržená. Proč mluví jak Daisy Lee? Hodil si babe svoji posraný trenky na hlavu. Ale proč jsem byl ožralej? Tady mám balení tamponu. Jestli ti můžu doporučit, hej, tak na těch streamech, aby se ti nechtělo vidět, tak můžu to zkusit na nějaké prdele třeba, víš. A když se to tam zkusíš narvat, tak potom třeba je možné, že to možná vystřelí, ale budeme doufat, že ne. Vyplejkáme, jak nezdy slovo. No tak, Verčo, tak ti sně... Fuj, ona dává během 45 minut už druhou ajkosku. Kámo, to je fakt nechutný, holy shit. Jaký čas po prvním šukání jsem jdem klidně spolu do sprchy a já srát klidně, ona se sprchovat. Mě neštra vůbec nešetřila kotě. Myslíš, že si Foxová dělá dobře nad tvými prdy? No jako, jo, ano. Krásně, a to je pravda, kámo, když jsem ho malý, tak mě chtěli zmlátit, protože jsem byl hezký. To je pravda, chtěli mě pračit do obliče. No, o tom pochybuju. Ups. A by to bylo... Chtěj mě prašit do obliče. Ale musíš se bránit. Už se ze mě stává úplně opat. Už začínám být taky zanedbaná. Nenadržená. Já jsem nadržený jak svině, kámo. Takže tohle se mě netýká, kotě. Baby! Prober se! Musíš se bránit. Hele, já ji klidně proberu. No nic. A kámo, holíš, neby se dalo říct rozeberu, no nic. Ještě to jenom 4 minuty. Takže jsem ráda, ach, že podporuješ ženy, jsem ráda, že miluješ ženy, jsem ráda, že máš oči jenom pro jednu, je mi to úplně jasné. Teďkom si o tou jednou ženou nejsem úplně jistá, podle mě by si spotřeboval zaš***at s pořádnou š***ou, hej. Fakt si myslím, že by si prostě potřeboval trošičku jako rozšířit své životní obzory a zaš***at s pořádnou šla. Fakt. Ach jo. Tak by ti ukázal. A tím myslí koho? Koho tím myslí asi, Myslí, kámo, tou šlapkou? Osmej div světa, tyjo, a možná šlapku. Prostě myslím tím šlapku, aby ses o sebe konečně začal starat. Tím myslí kjo? Souhlasím. A zase voní, kámo. V těch momentě, kdy se člověk zamiluje, tak kjo? Má oči jen pro toho jednoho. To jsem já. Samozřejmě virtuální realita. Ano, ona mi zacenzurovala ten Discord link. Ale nevím, jestli jste i tady. A neopak tady, že to ještě koukám. Něco jiného. Ona zase zrovna jenom tady a ten diskonek tady prostě skáče, tam jsou těch 10 videí. Nicméně je to krásný a já ti přeju tu tvou velkou lásku. Díky. Tady je tvoje kamera, tady jsem, live, tady jsem real time, vlevo nahoru, kámo. Mě to nevydrží, ale užijte to. Ty vole, tak to je, ona je fakt zlá, ona je moje zákeřná, kámo, vidíš to? Ty vole, jak si to líbí. Jinak teda ještě, já vůbec nejsem zákeřná, vůbec ne, ale prostě jsem realista, chápeš? Vím, jak to tady funguje prostě ve světě, doma i ve světě, prostě situace se má tak, že stejně se nakonec rozejdete. Ne. Musí připravit tě na to psychicky, protože ty vole, upřímně, abych s tebou tak nevydržela. Takže já si myslím, že nejsi si učíčíče, to je nové do držky brutálně. Ona by to s tebou nevydržela, to znamená, že by to minimálně zkusila. Ale takovýhle signály už tam nevidím, okej. Okay. To je v podstatě, chlapi, jako. Tohle jsem tam zrovna neslyšel. Někdo v chatu to slyšel tak, že když ona řekla, já by to s tebou nevydržela, že vlastně by to se mnou zkusila. No nic. Co já tím jako mi dává najevo, že mě chce opíchat. Kámo, on je můj hater. Já třeba tak ty taky nejste. No jo, ne, fakt ne, nechci tě opíchat. Hej, ty by, je ta představa, že bych s tebou měla sex, kámo, a ty bys si udělal, promiň, mi to ujelo. To se mi nestalo nikdy, kámo. Já vůbec nejsem hater, já jsem ten nejláskyplnější člověk. OMG. OMG. Já jsem Veronika Foxová, jsem tvoje královna. A jako tvoje královna jsem k tobě zcela naprosto upřímná, protože tě mám ráda přece, že jo? Mám mě ráda. Typ, jak jsme zjistili, že jo, protože mé oči jsou pořád jenom u Agraelu se... No, ježiši. Wow, ty jsem řekl, že to je šlapka. Po čtvrtý, no to je prdele.
Na nic. Víš co, já si to vůbec neberu osobně. Já si vůbec neberu osobně absolutně žádný tvoje řeči, protože víš co, reálně mě může urazit jenom inteligent. Což ty opate, rozhodně nejsi. A víš to, čet, jí se to líbí, čet. Reálně? Reálně? A ty holky jsou takový. Ne, ty holky to prostě funguje. Protože prostě Agraelus. Já si myslím, že patřím určitě kámo k jakože nadprůměrně inteligentní. Kdyby si, ježmarja, péro v chatu. Moc! Pava, ten macek. Každopádně já si, ten, strašil jsem se, kámo, ten obrovský bimbas mě pole hrozně rozrušil. Modrý psychopatický oči, charakter. Kámo, nemám náhodou i já modrý oči? Jakou mám barvu očí, kámo? Kaštanovou, ne? Mně přijde, kámo, že já nemám žádnou barvu očí. Já když se na to prostě podívám, tak já nevidím žádnou barvu. Legit. Barva prázdnoty. Kaštan. Hnusnou. Vymletou. Šedá, vole, to není šedá. Počkej, já mám nápad, kámo. Co když použijeme? Kámo, pak že nejsem inteligentní. Já reálně patřím do top 1 nejchytřejších lidí na světě. Jo, aha. Počkej, screenshot? Technická. Ticho, če. Já myslím, že to jde, kámo, vat? Dobre. Ačkej. Takhle, okamžik pravdy. Jakou mám barvu očí? Co to je? Co to je za barvu, kámo? Kákovou? Káko? Musíš jít ale blíž? Fakt, že šedou, kámo? Je to jaká to je barva, kámo? Taková, kámo, uhelná? To je hrozně divný, kámo. Prošlá čokoláda. Kámo, what? Já mám zeleno, modro, oranžový. Co modrá? Oranžová? Šedá? A káková. Já mám normálně 4 barvy v oku. Máš oči jako já, modrohněd, zelenohnědý. Centrál heterochroma. To je jaký heterochromia. Co to je, kámo? A jo, to mám, čet! To je hodně vzácný. Centrál heterochromie. To mám taky. Fakt, že jo, kámo, co to je, ale... Jo, já mám, kámo, takhle jakoby oko a kolem toho mám takový plášť oranžovej. Že se pořádáš dělat tu verču? Jak mám barvu očí? Pane, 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 pane. Oh shit. Marian má fakt modrý oči. I verča to řekla, kámo. Ale já jsem to fakt nevěděl, kámo. A mě ani nepřijde, kámo, že já mám světlý modrý. Podle mě mám fakt takový šedivý spíš. Big smoke, it's me, Carl, chill. Chápu, nechceš to dělat sám, bože. Ale když by někdo dělal scénu na netu a narážel na mě, to máme stejný nedané. Tak máme stejný nedané, opatřička ve fajtu. Vysoká škola života. Tak mu tam hodím plnou salvu, ať pochopí, do koho jede. Ale zase si to nevidí, že ona reálně mi ukazuje, že... No co máš? Zrušuju. Čet, já reálně umím číst mezi řádky. Taková bažinová, reálně... kámo, barva. Já ne, já to tam fakt cítím, že... Na. Celou dobu, celý to video, tak mám z ní energii, že ona jakoby se mi snaží naznačit, že já bych fakt mohl být... Já se, kámo, se zdají, kámo, tady dole zase zrovna ten Discord a tady. No nic. To máš? Jakože ona mi jakoby říká, Dane, ty máš extrémní potenciál Klasik. Na to být fakt krásný kluk, kdyby ses o sebe staral. To je vlastně o mě mluvila, že? No tak ano, to je fakt, to je fakt. Ty nejsi takhle škaredej, co jsme zjistili, máš modrý oči. Předtím, ten starý klip. Holky jsou fakt takovýhle, jakože oni si uvědomí, že máš modrý oči a najednou se jim líbíš, i když jakoby tě vidí celou dobu stejnýho. A najednou tě vidí zblízka a vidí, že máš jiný oči a řeknou si, ty vole, ty jsi vlastně hezký.
Co? Co to je za sračku? Mě třeba úplně uprdne, jaký má holka oči, kámo, jestli má hnědý nebo zelený. Nebo jako jasně, jako je to, já nevím, kámo. Já prostě vidím vždycky holku jako celek a vidím, že si je hezká nebo není hezká. Ale nevidím to třeba jako, že musí mít blňatý oči, musí mít zelený, nebo blňatý vlasy, musí mít zelený oči, nebo tak. Hlavně ať má dvě. A vlastně ona říká, já to s tebou chci zkusit a chci tě vojet aspoň. Ne, nechci tě vojet, ne. Minimálně. Nemůžeme spolu chodit, asi to nevíde, ale vojedu tě. Charisma, sex appeal, oh bože. To mluví o mě? To nemluví o mě, nebojte. Tak dále, jo. Jinak to Aljasko ti do... Tak, replay. Takhle jsem nadržena, když myslím na Agraela, chápeš? Ale na tebe, teda fakt ne. Jo. Jinak to Aljasko... Vás vám nechala, já myslím, že to nikam nepůsobí. Ne, nepůsobí. Čumu mu tady střih? Čumu? A, střih? Furt zlomě. A já jsem prase, jo, je bro. Aljasko, ti doporučuju zkusit... Dívej se, co udělám s tím plivancem. Dobrý, v suchlí. Se otevře, třeba víc, kdo jsi. Já mám ráda čistotu. Docela... Už poslední 3 minuty, že já nevěřím, že se to má dokoukat. Jak dlouho to trvalo, kámo? Hoďku necelou? Kapa. Mladej. No já jsem myslel, že Aljaska, že myslí tu země, kámo, v USA, ahoj, že jo, no nic. Prostě jsi debil, no. Promiň, no nic. Já jsem to fakt slyšel, kámo. Já bych se nebudu, kámo, vrát. Furt nic, furt nic. Těžko říct. 20 baby. Je fakt 20 baby. No way, kámo, je 20. To je jak mladá, kámo, reálně, what the fuck. Tak jdeme. Každopádně já jsem v hlavě vyspělejší, 100%. Joj, napřed, že jo? Já musím si... Ale já určitě někdy zkusím, já to vím, že to taky někdy zkusím, ale že na to není ten správný čas. Aspoň na něčem se shodneme. Kámo, to musíme natočit na Hero, až to dám, kámo, tu Ajovasku. Já jsem se shodli v celém videu, kámo. Že spolu oba dva vyzkoušíme a Aljasku. No. Aljasku. No nic, děkujeme. No nic. Pozví na sloty. Fout nic. Můj život je fakt v konci. Já už nejsem prostě nadržená. Už se mi ani nelíbí, kámo, legit. Budu pořádnou dávku penisu do svého DMs na svém Instagramu, aby se mi znovu... Pořádnou dávku penisu do svých DMs? Co to kurva? ...novu probudilo libido v mojí kočičce. Já myslím, že mi jako... Tohle je fake info, kým se napálit. Holky nemají rádi, když jim posíláte pér do DMs. Žádnou holku to nevzrušuje, ok? Dejte si pozor. Pindouři jsou prostě nechutní, co? Třeba holky, když pošlou jakoby holka holce, třeba prsa, tak je to prostě hezký, ale prostě pindoura si posílejte jenom mezi kámošema. Já bych se mi prostě vysmál, že jsem se zakouktal, bro. Aljaska. Už to končí, kámo, to 3 minuty. Vlastní zkušenost, ne? Kámo, já jsem nikdy neposlal holce pindoura, nikdy. Dobře, ale co, když ho mám velkýho? No tak jestli ho máš velkýho, tak pochopitelně jí to bude vzrušovat. A jakmile jí ho pošleš, tak vlastně automaticky se bude chodit. Ale automaticky. Ani Valerii, ne. Ty si počítáš, kámo, že má pindoura. No ne pravidelně, ale třeba Babesovi jsem to poslal, no. Ale jakoby to je z trolu, chápeš? To není jako, že abych ho zrušil, pane bože. A že zkus trošku lépe poslouchat. Možná, že kdyby jsi neměl plnou pusu toho jídla, tak by si slyšel i to, co... To je pravda. Jo. Na toho máš moc malýho, aby si se s ním chlubil. No nic. Plná pusa jídla? Otázky, podle statistiky, pokud jsi průměrně přitažlivý, tak 3 holky z 10 ti řeknou jo, když se zeptáš na sex. Jak to myslíš? Já bych klidně radši měla plnou pusu něčeho jiného, hlavně už ho nechci poslouchat. Takže tohle je tak ode mě. Ale dobrá reakce, hezký. Já Verče děkuju za reakci, ale zklamala. Nemáš za co. Děkujeme i za další reakci. Ale... Prosím, ať už další reakce, ať to tímhle ukončíme, kámo, triologie. Nebo... šestologie. Spotřeboval slyšet. Okay. Teďka už tady ta reakce trvala hodinu a půl, to znamená, že ona by musela udělat třeba 3,5 hodiny reakci. OMG. Prostě fakt. Na mě už udělala druhou reakci, kamaráde, holy shit. Kolik třeba udělala videí na Vojtu, kámo? Mám nějakou šanci teďka, nebo jsem úplně po zádu? Prkne, smrkat, bože
Nejsi jako prase, víš, jako je tam spousta faktorů, jako, které mají daleko. Kámo, no to... No, není to pravda, Robin Rosenberg tohle testoval a ano, na random sex řekne v klubu 1 z 10. Počkej, co to je Robert, kdo to je Robert Rosenberg, ukáž, jak vypadá. To je on je ve vězení, nejznámější český pornoherec. Dle svých slov účinkoval více než 2500 film a měl přes 10 000 sexuálních partnerek. Podělal moji tetu. Český pornokrál celým svým životem se promrdal. Tak. No, zkus na tom zapracovat, stejně si myslím, že už se pomalu s tou přítelkyní rozcházíš a... Tak můžeš zkusit zbalit no. Veroniku Fox. Pokusit se o to aspoň můžeš. Ale líbí a? Se vám, můžu se o to pokusit? Jí, že prdím a jí má streamu, co se dá pochopit? Já nejsem sugar mommy. To bude dáma, že jo? Přesně. Tak se měj. Krása. Díky, Verčo. A takže no, to prostě, konec. Ani autor neudělala. No dobrý, kámo. Hrozná reakce. Jestli udělá další reakci, tak už se na další určitě nepodívám, kámo. Masa. Podle mě jí bude šukat ex. Nebudu, kámo. Hele, Verča je typ holky, která prostě chce nějakýho, kámo, prostě bohatýho právníka, víš co? Z Prahy do prostě. Prdele, ty hromado promrdanýho masa. Podle mě požadavky je třeba 195 cm. Kavus dneska Big Base nasype D. Třeba aspoň 19,5 cm pindoura. A třeba přijde 500 000 měsíčně.